Existuje osud a máme o něm vědecké důkazy? Jak poznat sám sebe efektivně a začít dělat to, co je pro mě správné? Jak funguje mechanika rozhodování každého muže? Jak bude vypadat budoucnost společnosti od roku 2027? Tohle a ještě mnohem víc nám řekne expert na lidskou mechaniku rozhodování, emocí a myšlení Roman Mikluš. Roman v jednom ze svých příspěvků píšeš. V momentě, kdy uvidíte stát někoho na berně odmídla, a říkat, následujte tuhle cestu, ta je ta správná, tak víme, že posloucháme lháře. Je to tak? Teď, teď, se mi vybavil jeden příspěvek, protože vydávám ty různé reklamy infomarketerů a tak, který prodával nějaký videokurs na to, jak být bohatý, jak mít perfektní vztahy, u toho být ještě zdravý. Takže uh, to ta je kombinace. úplně brutální. Jako, ono je toho hodně. Je toho hodně, tak jak vlastně zažíváme teď tu kompresi času před těma změnami, o kterých se možná budeme bavit. A tak v rámci té, toho konkurenčního boje, to je taky vtipný, protože konkurence neexistuje, ale tak se přitvrzuje a už jsou ty package hodně takové, ty balíčky kombinované. A myslím, že ten pán byl Slovák a říkal, keď to funguje mně, tak to bude jisto fungovat i vám. Tak to mě rozesmálo, protože No, no, všichni jsme úplně stejní, že jo? No, Jsme naprosto stejní roboti. No, no, no. Aha, rozumím tomu. Když už se vlastně o tom bavíme, tak mě tady k tomu napadá: Existuje něco jako osud? A je to třeba něco, co umíme se na to podívat i z pohledu vědy? Aha, to je, to je celkem takové hutné téma osud, jo? Protože každý si po tím může představit něco jiného, mm -hmm. uh, něco jako nevyhnutelný osud, ať budu dělat, co budu dělat, tak se jim přihodí tohle nebo tamto. Uh, tak, uh, takhle to úplně nefunguje. Ale určitá předručenost tady je. A, a za nás je jenom, jakým způsobem v rámci té cesty, která je ta naše, jak si povedeme. Jo? Jaký budou ty dílčí rozhodnutí, můžeme říct možná v rámci toho osudu, a jak se to bude odehrávat, ten příběh. Ale ten příběh je trošku předlajnovaný, Trochu. Čím? No. Ve které oblasti? Je tu, no, to je dobrá, do, do, dobrá otázka. Uh, jsou to, je to několik rovin. Za prvé je tu určité vrozené nastavení, takový ten otisk genetický, který mm -hmm. máme uh, vlastně v naší DNA. Mm -hmm. A je to určitá předručenost, určité nastavení. To znamená, já pokud určitým způsobem jsem předdefinovaný, uh, co je moje přirozenost, jak mám nakladat energii, jak se mám rozhodovat, tak uh, to jako neohnu. Mám a jak víme, že, jak víme, že to je v naší DNA? naší DNA přece je spíš jako si to, jakože já nevím, jak mám dlouhé ruce a jak mám zdravý játra, ale mm -hmm. to je, je může to může být předurčenost jako, prv... jako... No, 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 no. Ne, tak uh, na to máme ano, vědeckou metodu zvanou Human Design, která přišla uh, na svět v roce 87 skrze Roberta Alana Krakovra, uh, který byl takový první messenger, první učitel Human Designu. A uh, já si myslím, že to bylo taky něco nevyhnutelného pro něj, protože způsob, jakým se mu to stalo, jak to proběhlo a nějakou genialitu ukázal v tom, že hledal ty správné pojmy a slova pro pojmenování vlastně naší koronů DNA těch kvalit. A on nedostal informace jenom o tom, jak jsou designovaní lidi, ale i zvířata, rostliny a vůbec celý vesmír a celá ta mechanika evoluční, takže je to velmi ne, komplexní A není tohle jeden samozvaných guru, který stojí ne, na té krabici odmídla říká nám, tohle je ta cesta. Jo, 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 dobře, že to říká. Protože to tak protože trošku to... zní, jako, že ne. přišlo mu zjevení, tak máme no, tady další jasně. guru, no to je aha, super. Aha, aha, aha. Ne, tak on, on potom tom osmírením zážitku vlastně kdy ty informace mu jako tekly, on si to zapisoval, kreslil to různě. To bylo všechno tak šílené, že on říkal, že stejně už byl za podivína. Úplně šílenýho podivína, který žil na Ibize, v ruině, na opuštěném ostrově. No, Ibiza není opuštěný ostrov, ale to místo bylo velmi opuštěné. A tak celkem divoce říká, že měl psa, ten, co si neulovil, to neměl, jinak bych cítnul a tak. Jo. Takže bylo to extrémní. <laughs> to zní dobře. A on, on, ty, on ty zápisky všechny spálil. On říkal, že s tím nechci nic mít, to už, to už jako vůbec. No, ale Uh, ne, neměl na výběr, v podstatě to v něm zůstalo. A on to pak příští 25 let učil. A od začátku opakoval, není to můj systém, uh, nejsem váš guru a nevěřte mi. Vyzkoušejte si to. A to je, myslím, ta největší síla v tom, uh, v té praktičnosti a v tom, uh, asi by se mnou teď souhlasila obrovská množství lidí, protože za těch 30, uh, 38 let, co je to venku, tak tím prošlo miliony lidí a někteří jenom, tě, jenom tak jemně, že si to třeba osahali a řekli: OK, to není pro mě, a někteří se totálně transformovali. A já si považuji za jedno z těch, co se proměnili, jo, protože to znám 11 let a ten buněční cyklus je sedmi lety a, a vidím. Mm, že jsem jiný člověk. I když u mě je to trošku těžší to vidět. A to je pro každého z nás, protože když se vidíme každý den zrcadle, procházíme nějakýma procesama, tak je to takový ten kontinuální proces proměny, tak to tolik nevidím. Ale když nás někdo potká třeba po 8-9 letech a říká, ty, ty mluvíš jiné věci, jinak zní tvůj hlas, jinak vypadáš, něco je jinak. No kompletně. My máme totiž v celém těle buněčnou paměť. Jo? Výborná je knížka, tu jsem teď před chvíli dočet, před chvíli ne, ale před pár dny, od Toma Severnýho Mysl celého těla. Ona je taková celkem odborná, a, ale vlastně popisuje ty různé studie posledních pár, řekněme, do desíti let jako stáří těch různých studií, jak jsme konstruováni jako lidé a tam je, tam je, spousta překvapivých řešení, které ještě ta moderní medicína věda nepřijal. To znamená to, že my jsme ta naše mysl a paměť je na buněčné úrovni. Ale proč to říkám, že se to týká i human designu? Protože každá ta naše buňka nese DNA, je to samostatná jednotka, ale která přesně ví, co má dělat v krásné synchronicitě. A my jsme vlastně mikrokosmem toho našeho velkého vesmíru, což je nenarozená entita, která má svoje zase vývojové potřeby. A my takže to začíná znít hodně složitě, pojďme ja, ja. se vrátit z manikoto na zem a trošku se začínám bát toho, že nám to tady zní jako jako nějaká sekta, jako nějaký podivný čarování, ja. kouzla, ja. pojďme to usadit někam do hmoty trošku, ja. ať si to umím líp představit, protože mm -hmm. zní to zajímavě na jedné straně, mm -hmm. na druhé straně, tyho jako není to další prostě nějaká věc, které se mám spíš bát, mm -hmm. takže pojďme mm -hmm. to vrátit do nějaké praktické úrovni. Řekl jsi human design, je to tady 38 let, mm -hmm. říkám správně ten čas, mm -hmm. fajn. Co to vlastně teda je? Jak mě to jako člověku pomůže? Co, co to znamená? Je to nějaká astrologie, okay. nebo? Okay. Mhm. Mhm. Uh, je to syntéza. Je to syntéza všeho, co, na co si lidstvo sáhlo v těch, uh, uh, v těch epochách vývojových, tak vždycky z toho globálního vědomí vesmíru, smíru, tam vždycky všechno bylo, jo, tak něco prosvětlo. Když si vezmeme třeba itink. To je 3000 let stará čínská kniha, která popisuje 64 hexagramů. Ono to je 64 korun naší DNA, ale my jsme naší DNA rozkudovali až několik desítek let nazad. Takže naspět. Tak, tak si řekněme, jak je to možné, že tam někdo v Číně napsal takovou sofistikovanou knihu. Ona je, stará, ona je psaná starým jazykem, takže není jednoduché tomu porozumět. A vlastně perfektně popisuje ty energetické archetypy zabudované v naší DNA a podobně. No a takových věc je tam víc, jo. A Dohromady to, to tvoří syntézu, která fakt popisuje tu, tu jedinečnost, odlišnost každého z nás, ale hlavně s praktickými návody. Mně se líbilo, já jsem teď před námi poslouchal eh, od někoho video, eh, kdo se setkal taky s Human Designem, dneska, dneska je, eh, je je kaučem Human Designem a to říct, nebo tím, kdo dělá ty výklady, a říká: No, tam bylo nejzajímavější na tom ten moment te praktičnosti, protože těch typologií po světě, já mám může jmenovat galup a miliony věcí, Ještě. tak... Uh, – jsem si vyrobil, takže to tak, se to že jak houby Ano. A je, a je zatím obrovský kus práce, nějaké zkušenosti a my se v tom nacházíme, jo? Ale, ale skoro nikdy tam nebyl úplně takový OK, co s tím? A to je vlastně ta, ta otázka, kterou bychom si vždycky měli položit. Jedna věc je, když něco sledujeme, a přijde nám to zajímavá informace, ale pak je to pořád informace jsme na úrovni mentálního konstruktu. A tady bych chtěl právě na tu tvoji otázku dát tu odpověď, že ten systém je vyloženě praktický. Jo? Že je to vlastně, Rá říkala, já jsem mechanik. Já vám mechanicky rozeberu do součástky nebo popíšu Vaši mechaniku fungování, když jste sami sebou, to znamená v tom optimálním stavu. A zároveň to umožňuje i popisovat uh, ty slabé stránky prože, nebo slabé stránky. Zranitelná místa v tom, v tom mm -hmm. našem těle, v mm -hmm. naší mysli. Kde, kde načítáme ty energie zvenčí a které nás nějakým způsobem ovlivňují, manipulují. My, do nás se nahrává program. Od mala, co se narodíme, tak se nahrávají zase nějaké programy společenské, které nejsou naše. A my to třeba nevíme, a v tom podvědomí pak fungují jako nějaké ochranné mechanizmy, mechanizmy v přežití, anebo si myslíme, že takhle to má fungovat, takhle je to normální. To, co říkáš, je zajímavé. Um, jak to můžeme napojit na to, když populární slovo je trauma? A jak to můžeme napojit na to, že třeba někdo má nějaké trauma, nebo máš mm -hmm. nějaký blok, že něco nejde, nebo máš něco panickou hruzu. Mm -hmm. Je to s tímhle nějakým způsobem spojené? Absolutně. E, to je zase zajímavé téma. To bychom mohli odkázat i na práci Gabora Mateho o traumatech a podobně. To, to myslím, že, že je skvělá práce. A nebo když jsem zmínil toho Toma Severného, jak napsal knihu um, Tajný život nenarozeného dítěte, tak už tam se nahrávají traumata, ještě než se to dítě narodí uh, v lůně matky, což je taky zajímavé. To zní. Uh to zní nebezpečně. <laughs> Ale je to tak. No. Ale je to tak. četl a... jsem na to několik neurovědeckých studií a ukazuje se skutečně, že hmm. to má vliv už i v téhle fázi, což a. je dechberoucí. Ano. A teď je to vlastně nahráno na ty, na ty budniční úrovni a Neslouží nám to, prostě nějakým způsobem nás to paralyzuje a zároveň ty traumata samozřejmě jsou vždycky nabity nějakou emoční, nějakou emoční hladinou, rovinou. Kdyby tam nebyly emoce, tak tam nemůže být trauma. prostě jako, když, když se to emočně nedotkne, tak ti to nespůsobí trauma. Že? Mhm. a, a vlastně u, u toho emočního prožitku, který je destruktivní může to být strach, zlost, prostě různé tyhle e, úrovně, tak e, s tím jsou spojené určité biochemické procesy na úrovni toho těla. Mm -hmm. a, a ty vlastně způsobují určité poškození. A to bychom pak šli do té hloubky, jako, že to může poškozovat telomery, nějaké jako funkční prvky v těch buňkách a narušovat to vlastně ten ekosystém. Ale to jsme zbytečně hluboko. E, ty jsi se zeptal na ty traumata, oni tam jsou. A ty co s tím? Jasně, Můžeme chodit na terapie, můžeme chodit desítky let na nějaké kaučovací sezení, kdy se o tom budeme pořád bavit, bavit, ale my to potřebujeme vyléčit. My to nepotřebujeme jenom v podstatě se o tom bavit. Jo, to nestačí, protože pořád jsme pak na té úrovni toho mentálního konstruktu. A právě ta mysl, která je fantastický nástroj, my jsme dostali mysl, která umí si představovat věci do budoucna což většinou teda úplně mimo mísu, protože budoucnost není někdy takovou, jak jsme si ji představovali, nebo nám umožňuje se dívat dozadu, a tam vlastně, když se asi otáčíme dozadu, tak máme zkreslené vzpomínky samozřejmě, to mm -hmm. taky není nikdy úplně ta realita. Je zajímavý, zajímavá myšlenka, že budoucnost je jasně nejasná a zároveň ta minulost je vlastně zkreslená, Aha. takže kamkoliv se dívám mimo teď, mm -hmm. je nějaká distorze toho obrazu, mm -hmm. je to nějaký rozmazané, rozpixelované, mm -hmm. Jak si, když si díváš na starou fotku na moderním displeji? No? Jo. A ještě vlastně, když se díváme dozadu, tak tam bývají takové pak emoce s tím častokrát spojené smutku, e něčeho, e co hmm. už bylo a už hmm. nejde vrátit, což je pravda, že jo. E to slavné i toto pomine, takže si můžeme vzpomínat něco hezkého a, a ono už to tu není. Ale takže i na to... něco ošklivého a už to tu není. A už to tu není, což může být zase jako dobrý, ale pořád je to spíš, e oni vznikají. E při, při vzpomínání na tu minulost vznikají takové vnitřní, eh, jak to říct, eh, bloky a traumata spojená s, eh, které můžou způsobovat až deprese. Jo, my mm -hmm. jsme, jsme mimo ten přítomný okamžik. A potom, když se díváme do budoucna, tak tam jsou zase strachy, tam leží strachy. V budoucnu tam je nejistota, protože ji neznáme, že jo? A teď si nějak malujeme a nevím, jestli tak bude, nebude a tak dále. A eh, a human design tím, jak mechanicky popisuje, co je naše přirozené, přirozený mechanismus rozhodování. Co je ta mechanika? Jak se vlastně zdravě rozhodovat, ta moudrost největší je v tom těle. jo A to je na tom to skvělý, že my máme kompas a to je to naše tělo, ty pocity v tom přítomném okamžiku, vlastně my, když se naučíme vnímat ten vnitřní hlas, tu naši vnitřní autoritu, tak víme, jestli je tam ano, ne, nebo nevím. A já říkám, že nevím, je ne. To je taky důležité, že lidi někdy neví. Aha, dobře. Uh -huh. Zajímalo, oh, hodně zajímavě. Dobře, dobře, dobře. A teďka skočím ti do toho. Uh -huh. Protože bavili jsme se o tom, že je něco jako osud. A teďka mluvíš o tom, že máme rozhodování nějakým způsobem nastavené. Pojď mi, pojď mi postavit ty dvě věci proti sobě. Uh -huh. Osud, rozhodování, to znamená, řekněme, jako osud a svobodná vůle. Jo. Jak to vnímáš ty, do jaké míry se tady o čem bavíme? Kde okay. je ta zóna? Okay, okay. Uh, dobře. Um. Hej, ale fakt komplexní téma, ale dobře. Já jsem rád, že to říkáš, uh, protože lidi nesnáší uh, fakt, že nemají vlastně volbu. <laughs> <laughs> <Jo>. <laughs> ano, ano, je to takové méně populární <laughs> téma. Jo, jo, jo. Uh, no no choice, to nazývá Já jsem to dlouho taky nechápal, protože si říkal, se říkal, že se rozhoduji, jestli si dám palačinku na snídani nebo vajíčko, nebo nebudu snídat, protože mm -hmm. jako, jak, nemám volbu. Uh, tam je to myšleno trošku v, jakoby, ve vyšší úrovni uh, toho našeho bytí. A to je to, že my se vlastně tady inkarnujeme, za zase je to nějaký mechanismus. Jo? Uh, já mám na to téma nějaké přednášky na svém webu, takže nemůžeme jít úplně do hloubky. Ale co je důležité, tak my tu přicházíme z určitou předurčeností, ať už je to ten human design a ten mechanismus energetický, co máme nastavený. Tak zároveň jeden z těch aspektů, uh, který byl součástí vlastně vzniku našeho vesmíru. Tak, tak ten střep, ten kousek toho je i v nás. Jo? Jsou tam vlastně tři takové aspekty. Jeden je, co určuje ten design, jak bude konstruovaný a funkční to naše tělo. Pak je tam um, osobnostní uh, střep nebo krystal, jak to nazvem, který je vlastně tou duší tím pozorovatelem, tím pasažerem, co se veze v tom těle, tady ve hmotě. Mm -hmm. A pak je tam magnetický monopol a to je vlastně ten aspekt, který drží pohromadě uh, ty, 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 ty dva prvky. A zná cestu. A my máme každý jedinečnou cestu v životě, kterou máme, nebo bychom měli projet ten život. A ta jedinečná cesta uh, je něco, na co, do, čes, do čeho jsme neustále vtahováni, aby jsme se na ní vrátili. Jo? A, a jak? my... No, uh, jak? No... Jak poznám, no, že jsem odrázny. vtahován? Že jsem vtahován nějakým směrem, že to někam vede? Uh, Nějaký příklad uvěď, nemusí být jako Ale, super komplexní ne, asi ne, v této Tak to poznáme, tak se cítíme. Když, když vlastně nejsi sám sebou, děláš vlastně mentálně rozhodnutí, že teď je dobrý v kariéře nasledovat toto, nebo vystudovat tohle a věnovat se tomu, že to společenské jako prestižní věc, a není to tvoje cesta, tak, tak dřív nebo později tam je vyhoření, úraz, nemoc, blbý vztahy, prostě seš tam špačený. Je tam to tření, to je tam přijít. ten odpor. odpor. Jo. Mm -hmm. A to je i to téma human designu jako takového, to praktické, co to má přinést, že se naučí ten člověk rozpoznávat, kdy je sám sebou, je to jeho rozhodnutí, a kdy ne, kdy je to z nepravého já, nějaký společenský konstrukt, na základě kterého jeho mysl řekla, hele, pojďme se věnovat tomu, to je skvělý nápad. A, a najednou nejsi na té své cestě. Takže my sice děláme takhle jednoduchý. Takhle jednoduchý to je? Takže je, je si jeden našeptání v hlavě, ty se podle toho rozhodneš blbě uh -huh. a teďka ti to vede někam úplně pryč a ty na tom uh -huh. pracuješ urputně, usilovně, vytrvalé, jo, a to dotáhnu uh -huh. a přes všechny a do kopce hraju a je to drsný a deš a jdeš a můžeš jít prostě spoustu let úplně blbě kvůli jedné uh -huh. myšlence, uh -huh. protože jsi neposlechl uh -huh. tu autoritu a dokonce to může dopadnout tak, že ty vlastně dosáhneš těch cílů, co jsi si mentálně věci vytyčil, tvrdě jako vybojuješ a ta radost trvá právě jenom ten moment, kdy jsi došel do toho cíle. A říkáš, že to je všechno? Tohle je něco, co pojmenovává vám štěstí. Já ja vnímám, že lidi hledají štěstí, a že to je právě to, že dodělám vysokou školu, vybuduju mm. firmu, nevím něco, koupím si vysněný auto. A teďka právě 30-40 minut, možná den je to jako, wow, mám mm -hmm. to. A potom se probudíš a mm -hmm. to, co se stalo Andrej Gesimu, to, co se stalo mm -hmm. Felpsovi, dosáhli svých obrovských mm -hmm. cílů. Mm -hmm. A najednou přišla strašná deprese, a mm -hmm. co mám dělat? Mm -hmm. Co mám najednou dělat? No. To je zajímavé. A to je ono, protože. Um, my samozřejmě známe ty příběhy, čím dál víc jsou veřejně třeba na Netflixu nebo na těch jiných streamovacích platformách o těch osobnostech filmy z jejich zákulisí, z jejich života. A člověk se nestačí divit, jak náročně to, to ne měli tu cestu, tu sportovní, ale jako lidi, jak byli třeba rozbití nebo jsou doteď, jak vlastně mm -hmm. v těch životech nezakoušeli to štěstí. My vidíme to po zlatko, jak stojí s to zlatou medailí. A všichni uh, tleskají ve ano. Nebo, nebo Robbie Williams, jo, nejprodanější britský umělec. A, a v podstatě úzkostné stavy, prášky, jako roz, rozdrcený život prakticky, jo. Takže tady vidíme, že mm, to leží je? venku, leží to uvnitř všechno. Jak do tohohle zapadá to, když něco chceme? Tak vidíte, já to chci. Uh, no dobře, no a teď je otázka, kdo to chce? Wow. No kdo to chce? No kdo to J chce? Jak poznám, kdo to chce? No, ty bys to měl poznat, když nás vlastně zase tu svoji mechaniku, tak pocitově poznáš, odkud to chtění vychází. Že vlastně buď tě řídí program a ty to. Ty můžeš mít milion argumentů, že to chceš a, se, a máš pocit, že to opravdu chceš a je to ta hra té mysli, ale na těle to necítíš. To je já. Hmm. Prostě. Uh, a kde ne, na těle to mám cítit? Kde na těle no, mám a cítit, a to, že to je dobře? Každý že to někde, chci nebo ne? Každý někde jinde ty třeba v sakrálním centru, pokud si dobře vzpomínám na tvůj design, jo? Takže každý, každý někde jinde, ale obecně, ale obecně, když to zobecníme, to můžeme. U human designu se moc zobecňovat nedá, ale tady můžeme Aha. obecně, protože já jsem to ještě spojil s úrovněma vědomí, to byl jako obrovský dar, který přišel potom po nějakých šesti letech v human designu, pěti, přišel ještě úrovně vědomí od Davida Hokince a tam je hezky vidět, jak se nám vlastně podle toho, v jaké jsme úrovni vědomí, odehrávají určité věci v životě. Jo? Teď bych Přesně by té úrovně bys popsal úrovni vědomí, protože to je skvělá věc, o které ve své okay. knize nepíšu, nemluvím o mm -hmm. ní, tak ji teďka vysvětlí, protože to je, to je fakt skvělý vynález. Ok, ok, ok. Um, Sir David Hawkins byl psychiatr velmi uznávaný uh, v Americe i ve světě uh, a měl vlastně dlouhou praxi i psychiatrickou a, a potom v určitým momentu se začal zaobírat a rozvíjet dál těch předchozích výzkumníků na polivědomí. On se věnoval kinezologii, což je věda o pohybu svalů. A začal to vyloženě vědeckýma metodama zkoumat, jak to, že naše tělo reaguje jak počítač jedničkama a nulama na jakoukoliv otázku, buď z historie vesmíru, anebo v přítomném okamžiku. Na budoucnost neumí kinezologické tělo odpovídat, protože budoucnost není napsaná ještě takovým tím způsobem, že by už tam ta informace byla dostupná. Jo? Ona tam možná je, ale není dostupná pro to tělo. A, a dokázal to. A u toho nakalibroval tabul, tabulku úrovně vědomí, kdy to, kdy to začíná od nějaké úrovně 20, což je nějaká jako taková um, shame, hamba, něco jako mm -hmm, ponížení, jo, jo mm -hmm. Pak to jde dál přes pak nějakou zlobu. No, prvně tam ještě apatie, zloba, pak je tam touha. Ještě, ještě, ty destruktivní úrovně jdou až do píchy, to je zajímavé. To je jako společensky hodně vzlíženo lidem, kteří jsou hrdí. Vlastně A jaká otázka, teďka se nespomínám přesně, pícha je nad vstekem? Uh, Už nad Jo, jo, ano. V stack, v stack ano. vždycky jsem vnímal, že je takový jako zlom, že to je první, energi, první úroveň, kde máš nějakou energii konat. No určitě. Protože do té doby to bylo všechno takový, jako jsi takový nihilista, oběť, mm -hmm. oběť mm -hmm. nemáš kontrolu. Ale vztek jsem vždycky vnímal a vždycky jsem to mluvil rád, že vztek je super energie, když ji použiješ k cestě nahoru. Tak a teď ještě na věc. Člověk, když poprvé uvidí tu tabulku rovně vědomí, tam jsou ty destruktivní úrovně do, do té kalibrace čísla 200, a pak vidí ty konstruktivní, 200 až 499. A my máme uh, tendenci vidět černobílé svět. Takže ty destruktivní jsou všechny špatný mm -hmm. a je to hrozný. A ty konstruktivní jsou ty skvělý, které bychom měli jako vyzdvihávat mm -hmm. a tam to je všechno špatný. Ale ten svět, uh, tady má všechny tyhle energie a ta cesta je někdy fakt od spodu až z toho dna až nahoru uh, právě skrze tyhle energie. To znamená, že někdo už... Uh, už jako vnímá, že nestačí nějaká jiná destruktivní a dostane se do toho vsteku v tu chvíli a, a v tom vsteku se posune zase o kousek dál. Takže dá se to brát, jak, jsi to, jak jsi to, řekl ty, je to energie, kdy jdu konat. Ale pořád ještě konám destruktivně v tom vsteku. Jo? Ještě, ještě pořád tam... Jako... Táhne to bohužel tím směrem jakoby ne dolů, ale někam. No, ne prostě dobře. No. Není, není to jako, že uh, by to pomohlo. Někdo by se třeba naštval, jak se říká, a řeknu, hele, já to tady přebuduju třeba svoji rokovou kapelu a někam to dotáhnu. Jo? Yeah. To byl ten příběh toho Dave'a Mustaina, jak ho vyhodili z Metaliky. Yeah, on, yeah. on založil Megadeth a prodal 50 milionů desek, ale pořád to nebyla Metalika. Takže on v tom steku sice něco dokázal, ale pořád byl v té smutné destrukci, mm. která nefungovala. A spojila se s ním vlastně tím barem že to do Spousta lidí, kteří byli na velmi podobné emoční úrovni, no, vědomí. V Destrukce, protože vlastně i ty texty, ta hudba je taková jako velmi agresivní, určitě. Určitě, určitě. A to je zajímavé, to ještě myslím, zmiňuje taky David Huke z některých z těch knih, jak vlastně i ta frekvence té hudby mají úrovně vědomí. Mm -hmm. A třeba takový ten dead metal a podobné věci jsou destruktivní úrovně, má to samozřejmě svoje fanoušky, ale jak je průměr dožití těch hudebníků, co hrají tyhle žánry, tyhle těžké destruktivní žánry. A pak se dívali, jaká je úroveň dožití hudebníků klasické hudby nebo jazzu. A tam, je, tam jsme, tam jsme osno, no, možná i rege, no. no, to reggae nevím, to tam nezmíním. Já no, vím, ale, já ale, jsem leger, ale, ale, tak pohoda. Vlastně no je pohoda. T, ale oni v podstatě je i vysoce vybrační hudba, což je tady toto. A tam, tam, jsme na skoro 80 nebo přes 80 let dožití. A tady jsme někde, ale s tou destrukcí jsou pak spojeny alkohol, drogy, násilí a jiné věci. Tak to, no, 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 to k tomu prostě vede. No. To je k jednosti, a, a, ta pícha je něco, co prostě se tady jako hodně nosí, protože podle zase nějakých měření je 80 Světové populace pod úrovni 200 v té destrukci. A zase na různých místech planety je to různé, protože v tom hraje roli hodně věcí, jako společenská klima, socioekonomické situace. Mm -hmm. tak. No a pak je, pak tam máme ty konstruktivní, kdy tam je ta odvaha, přijetí uh, uh, a, a jdeme, jdeme dál, rozum, jo. Ale ten má pořád nějaký limit. A jakmile přehoupneme přes tu úroveň 500, tak už nejsme jenom v té konstruktivitě lineární, že vidíme příčiny a nasledky, ale dostáváme se do lásky, radosti, míru, osvícení a tady těch vysokých stavů a tam už vidíme kontext, tam už, je, tam už jsou úplně jiné věci, tam už dochází k samoléčení a podobným věcem. A tam právě chci, a dobře, že jsi to zmínil, abych o tom mluvil, my to vnímáme skrze tělo, ty úrovně. Opravdu, když jsme v destrukci, tak to na těle je znát. Jo? Cítíme se prostě vyčerpaní, bez energie, Někdy je to až taková i palčivá. Tak to, to si můžeme vyzkoušet. Když někdo se rozčilí, rozuří, tak vlastně jak kdyby vypouštěl nějaký jed, ale vypouští ho dovnitř. Jo? Je tam ten adrenalin, je tam to stažení. A pak je tam to vyčerpání, jo? pak někdy ještě se vrací o nějakou úroveň vědomí níž, že má pocit viny. Jo, vina je taky destruktivní úroveň, že teda jako takhle uletěl. Taková ta apatie, mě, jak se vysteká, se spadne do toho křesla, jen tam leží a není schopen nic ten člověk dělat. Přesně tak. Známe ne? to asi všichni ten stav. No, no, no. Takže všichni jsme je určitě nějakým zažili a tam je ale důležitý, kde je ta naše průměrna, kde se trváváme po většinu času. No a vlastně my, my v té biochemii těla vnímáme i ty vysoké stavy a tam, tam, v těch opravdu vyšších stavech vnímáme na těle procesy nejen uvnitř samolečivé. To je prostě, že člověk úplně cítí, jak se mu rozlevá po těle. Ta, slovo, na to nejsou slova totiž, to je totiž dost obtížné popsat, že je to taková, kdyby vnitřní radost na úrovni buněk, to už zní tak jako neúplně odborně a vědecky. tak trošku tě. ezotericky, jako ještě nám v tom zaspívají písničky, no, ne? A to, se ty, z nebíčka, ty, ne? se neměl v plánu, jako vytahovat, Děkuji. ne. Děkuju. těm ne, já nerozumím, ale děje se to, ale hlavně se děje ta proměna venku. vlastně, protože my, my to pole sebou neseme, a vidíme najednou, že ty lidi v těch v těch interakcích se chovají jinak jo vidíme to sousedek... jako, že já na ně působím mm -hmm. svojí přítomností a jo. on se mění v mojí přítomnosti jakože nějak jako průměrujeme nebo já ho ano, nějak ovlivním po... nebo co se stane Uh, jo, k nějakému ovlivnění. A jak to, jak to funguje? Je to jako, že jak se používá slovo aura, tak je to jako v, nějak, v nějaké auře? Nebo no jasně, je to... aura je elektromagnetické pole. Jo? To si zase třeba zmínil jeden z pojímů, uh, že elektromagnetické pole zní tak, jako jak z fyziky, učebnice, z prostřední školy, uh, no, trošku, je třetí ročník. Trošku. Takže říkáme mu aura, ale je to vlastně frekvenční pole, které kolem sebe máme všichni. A to je směřen, a to, ne, to víme, dokáží, že to jo, tak je. Jo, to tak je. A, a komunikujeme tak. No. A naše geny reagují Jo, já říkám, těch vědeckých studií je k tomu hodně. A ten humanismus s tím praktickým návodem, Jo, ale je to vždycky jedna na jednoho. Ten analytik si musí sednout k té mapě a, a zanalizovat to, popsat to tomu člověku, jak ten mechanismus vypadá. Dobře, to dobře, už dobře neznamená, Aha. že je to ten guru s tím jídlem a říká: Nasleduj to a budeš šťastný. Ne. On jenom říká, Tohle je vlastně popis toho tvýho mechanismu, toho tvýho auta. Ty máš takhle motor, takhle převody, takhle výkon, ale ty musíš sám uh, se jak budeš, jo, jak necháš vlastně jet to auto, protože ještě nesmí řídit ta mysl, to je důležité, nesmí řídit ta mysl. Musí hmm. se to tělo uh, jedna výzva za jet. druhou, romané. No je to hodně. <laughs> ale <laughs> není to tak složité, jak se my dva teď bavíme složitě. Jo. Mám pro tebe výzvu. Udělej to pro sebe. Vážně jenom a jenom pro sebe. Hledej nástroje, způsoby a možnosti, jak mít lepší život, jak se cítit líp. A je jedno, jestli je ti 18 a tvůj život teprve začíná, nebo je ti 40 a máš hromadu životních zkušeností. Neexistuje ani brzo, ani pozdě. Je jenom teď a ty jsi tady. Překonej překážky a začni řídit svůj život podle svých představ. Já to v tobě vidím. Vidím, že tu kuráž a odvahu v sobě máš. Já u tebe tu touhu vidím, tu sílu, tu energii. Tak jsem ti to usnadnil hned dvakrát. Všechny ty nástroje, způsoby a možnosti jsem popsal v knize Muž 21. Nemusíš nic hledat, vybírat. Stačí ti jedna kniha, kde je to nejlepší z historie a moderní vědy pro nás muže. A podle mé manželky i velmi často pro ženy. Knihu i audioknihu najdeš na odkazu dole pod tímhle videem na beatmuž21.cz A rovnou k tomu dej i odběr tohohle kanálu, protože už teď je tady přes 30 hodin videí a podcastů podložených historií a vědou, které ti do ruku dávají neskutečnou moc změnit svůj svět k obrazu svému. Teď zpátky k našemu podcastu. Vědím. No dobře, dobře, tak právě pojďme, pojďme, k tomu základu. První otázka, kterou teďka asi pojďme to nějak zapojit. Jak zjistím, říkal nějaká mapa human designu, hmm. tak jak zjistím, jakou mám tu mapu? Ok, je potřeba znát datum, čas a místo narození. A, je, a, teď a teď všichni řeknou astrologie. Je, už je to tady. Blíženec. No, tak. Ne, astrologie pracuje s, jenom s datumem, a, nebo někdy i s čas chtějí, že by to měli jako přesnější, ale m, astrologie je jiný obor. Já to nechci hodnotit, určitě. No ne, uh, tak jako říkáš, že to je podle data a místa ano. narození, tak to mi jako evokuje to, to, co už známe. No dobře. Na seznamu. Ale... Dneska se budete mít skvěle, jo, ale možná jo. trochu ne. jo. Jo, jo, jistě, ano. A to je přesně to, co já chci říct, že je to trošku jinak, že o tom, jak se budu já cítit dneska, rozhoduji jenom já. Bez ohledu na to, co se děje venku. A to je jako ten velký rozdíl. A proč potřebuji datum a čas narození? Protože potřebuji vědět, jak byly otisknuty neutrína do, do té DNA, do toho datového nosiče. Neutrína. DNA, neutrína. Nejmenší částice hmoty ve vesmíru. jsou to subatomární částice. Neutrino je asi 3 milionkrát menší než neutron. A takže, a hodně malej. takže hodně malé. Takže hodně malé. Ta částice se dlouho byla považována za energii, nikoli za hmotu. A Mžera u dostal tu informaci, ano, je to hmota, je to informační nosič a, a vytváří to pole vědomí. V roce 1987 jsme ale ještě nevěděli, že je neutrální na své hmota. Nevěděli, no. On někde v 90-kách jsou to i na těch videích, kdy on to tvrdí. Samozřejmě eh, tehda fyzici by se tomu vysmívali a, a možná se to i dělo a potom došlo k těm teoretickému potvrzení to nějaký Japonec kanaděnem a potom praktickému odchycení, protože jsou udělané lapače neutrin. V Japonsku jsou v Kanadě, vím, nejznámější je na, na Antarktidě, na Jižním pólu. To je prostě, já nevím, kilometra půl pod zemi, observatoř zařízení, které odchytává ty neutrina, protože tam je nejméně rušivých vlivů na té Antarktidě v podzemí. No a ty neutrina procházejí jakoukoliv hmotnou částí, i kdyby to byla třeba zeď kilometr tlustá z olova, tak ten neutrino tím proletí jak nůž máslem. slem. Mm -hmm. že je to tak malá částice. Horkej nůž máslem. Jo, jo, horkej nuž máslem. <laughs> a, a nese informaci a je modifikována vlastně tu interakcí uh, informačně. A, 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 je to, i vzniká na úrovni hvězd. Je to, v přijaderné fúzi uvnitř hvězd, vznikají ty neutrína. Takže to je takový hvězd, dech hvězd. A my jsme opravdu těmi hvězdami hodně ovlivňování a samozřejmě i planetami. Tak, jak je vlastně ve sluneční soustavě ty jednotlivé planety, jak jsou, roz... oni mají svoji nějakou trajektorii a vlastnosti. Takže tady bychom dali kredit určitě archeologii a kdo s tím v minulosti a nějaká západní, východní a podobně přišli, tak to měli určité, určité vhledy, že je něco takového možné. No a ty planety v, samozřejmě určitým způsobem otiskly uh, do té DNA určité vlastnosti. A právě ta kombinace těch otisků Jako otisklů, jak? Jako ve chvíli, kdy jsem se narodil, nebo kdy jo. jako vznikl A plot, výborně. nebo… Uh, jsou tam dva, dva momenty. Uh, jeden moment je 88 dní před naším narozením, kdy se inkarnuje uh, personality uh, jo, crystal, dobře. což je krystal osobnosti. To je něco, co uh, je hodně zajímavé, co by se mohli nazvat tou duší, protože to je to, co se inkarnuje a deinkarnuje. A je to to, co pozoruje a říká moje tělo, jo? Mm -hmm. ono je to samozřejmě spojené s myslí, částečně, protože kdyby mi teď nefungovala mysl, tak tady nesedím a nevedeme ten rozhovor, jo? <laughs> Tu mysl fakt potřebujeme, ale nemá rozhodovat. A ten personality crystal se uh, inkarnuje 88 dní před porodem, což je konec druhého trimestru a Otisknou se v tu chvíli dary a talenty na úrovni těla. Protože když se díváme na mapu Human Designu, tak vidíme dva otisky. Ty, ty dary, ty podvědomé na úrovni těla, a potom v, v místě a čase naš, našeho narození ty vědomé dary a talenty. A, a určitě to teď možná napadlo, a mě to ohromilo právě před těm 11 lety, když jsem si říkal, počkat. Takže 88 dní před narozením se inkarnuje krystal vědomí, který překládá vlastně ten, ten neutrino stream, těch neutrín, do té naší DNA. A takže je rozhodnuto o datu našeho narození. A už se, už se za začínáme bavit o tom, o tom osudu, že, že je rozhodnuto, kdy se narodíme. Jo, my si myslíme, že ty události jako ovlivňujeme, že někdo řekl, já jsem měl, měla jít na plánovaný porod tady a ten doktor měl dovolenou v ten den, tak to o den posunul, tak to ovlivnil ten doktor. Ne. Hmm. To je tak komplexní mechanismus do všeho, že A teďka mi kdo, kdo, rozhoduje? Kdo rozhoduje o tomhle? Protože to nemůžu vzlat um, kdo? Jaká energie, entita, okay. co to dělá? Okay. Um, a to jsme ale jako zase ještě, já to, já to ale já to popisuju ve své přednášce, která se jmenuje Vesmír. Možná jsi ještě neviděl, ne je celkem čerstvé na webu. Ne, ne ještě, ne, ještě ne. A tam je, to, tam je to rozebráno. Celý ten mechanismus, co bylo před velkým třeskem odkud přišla jako vědomí do toho vesmíru, co tvoří hmotu a že je to určitý vesmírný program evoluce vědomí ve hmotě. A to je vlastně ten důvod, proč se, uh, protože jinak si říkáme, proč se tu vlastně pořád jako rodíme, umíráme a inkarnujeme, co to vlastně děláme. Tak jako když bys byl, uh, kdybys byl jako těžce nevěřící a těžký materialista, tak řekne, že prostě se, to, se náhodou to náhodou, stalo. Jo, no. že je Že to prostě evoluce hmm. a to se hmm. potkalo a zrovna jsou tady ideální podmínky, zrovna náhodou, jo. úplně přesně. Tak se ukazuje, že to náhoda není a že tam jsou určité mechanismy a zakonitosti. A, a v té přednášce to tam jako rozebírá mechanicky do nějakých větších detailů a nedá se to vlastně říct v jedné ve dvou větách, ale je, řekněme, že to řídí, času. je věc. Uh, řídí, to, řídí to vyšší inteligence vesmíru, která zná ten proces, aby se náš vesmír v tom vědomí posunul dál a mohl se jednoho dne. On expanduje, on se třeba zvětšuje. To věci taky potvrdili. Teď jsem to někde viděl, že se je snad 75 km za sekundu expanduje vesmír, něco nějakým takovým Tempe, možná ještě větším, je to hodně. A, ale pro, vlastně, tak jak se vyvíjí dítě v lůně matky, tak i ten vesmír je v, v současně něčeho většího. Což je další zajímavá věc, kdy Uruhu <laughs> v tom rozhovoru v nějakém 93. říká: No, až vědci najdou uh, hraniční hvězdy, což je vlastně náš vesmír má nějakou hranici, tak zjistí, že ty hraniční hvězdy jsou starší než náš vesmír a než náš vesmír a budou z toho zmatení, protože jsme říkali, kde jsme udělali chybu ve výpočtu stáří našeho vesmíru. Jo? a oni udělali chybu, akorát, že ten koncept je špatný, že vlastně ta představa, že je to nějaká hranice a, a že je něco většího než náš vesmír, který je i tak obrovský, a podle mě naš, naše hlava mozek to nepobírá, ne. tak. Tak to se potvrdilo, to, to, bylo nějak, a nevím, jestli to bylo za jeho za života, on zemřel 2011 nebo až po jeho smrti, ale byla to nějaká britská observatoř a říká, tyjo, máme tady o několik miliard let starší světlo z hvězd, nějakých úplně na hranici vesmíru, tak co to jako znamená. No a skrze vlastně ty hraniční hvězdy přišlo to vědomí tady, aby se ten vesmír vyvíjel a posouval. Je to nějaká entita, která se potřebuje vyvíjet, tak jak se potřebuje vyvíjet i člověk, aby se mohl narodit jako miminko. No, prostě a teď se vrátím A to hodně zjednodušené. Je to velmi sofistikovaná věc. Tak tím pádem se podívejte na Romanu web a dna.cz. cz uh -huh. Tak se mrkněte a tam se můžete poslouchat uh -huh. tak víc. Každopádně dobře, když jsme se vrátili zase miminko porod, super, tam jsem se chtěl dostat. A teďka human design. Jak mi může pomoct odhalit to, jak se mám rozhodovat, uh -huh. jak mám vlastně prožívat svůj život tak, aby byl v souladu hmm. se mnou, s tím, jak teda všechny ty věci, o kterých jsme mluvili, počiné hraničníma hvězdama až neutrinama, mají na mě nějaký vliv, tak jak to teda funguje? Hmm. Prakticky. Jo, jo. Um, jakože na, na konci souvisí všechno se vším, jo, takže um, ideálně ideální je, a to říkala Ra Uruhu zcela jasně, že je to tu hlavně pro děti human design, jo, to znamená, když rodič už o tom human designu ví, ideálně, kdyby ještě než se narodí jim děti, tak si udělali svůj výklad human designu nějakého zkušeného analytika, aby věděli, jaký jsou typ, jaký mají typ aury, jaký mají mechanismus rozhodování, co je ta vnitřní pravda z toho těla a začali se konečně rozhodovat jako zodpovědní lidé ze své vnitřní pravdy, ne z vnějších autorit typu nasledujte tuhle politickou stranu, tenhle směr, tenhle narrativ a podobně. My si potřebujeme hledat ty pravdy uvnitř, protože to tělo ví. Ono, a dostáváme se k té kinezologii. To tělo pozná destruktivní informaci a konstruktivní, nebo uh, zdravou věc a nezdravou věc. A my to nevíme. My pořád máme pocit, že potřebujeme přes krze mysl udělat to rozhodnutí o tom co je a není správné to Jenom zaměre. zopakujeme že kineziologie je vědecky potvrzená věc která opravdu no. funguje že to není zase a. jedna paní povídala vlastně tak jo to je je to uznávané v, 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 možná ne možná po celém světě ale obecně jako v té me, v té medicínské oblasti ano a ty vědecké pokusy dělal způsobem David Hawkins, že byli vyškoleni kinezologové nebo lékaři, praktici tady tohodle, psychologové, kteří dělali ty testy opravdu i metodou placebo, zaslepených testů a podobně. A vycházelo to na 100% přesně. To znamená, když ten člověk držel v ruce obálku s aspartamem, a ten dotaz na to tělo bylo, jestli je to jako zdravé nebo, nej, nebo není, tak tam není nebo. Tam je ta otázka, jako je to zdravé. Tak tam bylo ne, tam byla slabá reakce toho těla. Tisíc těl z tisíce by si sami od sebe Aspartam nikdy do těla nedali. Jo, to je Zdravím všechny uh, vyznavače light cally, Jo. Uh, a takových věcí je víc. Jú. Takže teď jsme ztratili právě všechny diváky, kteří lightkolu. Uh, tak tak vlastně. Uh, se ukazuje tady tahle věc a, a pro ty děti, že je to pro ty děti, abych se vrátil do kteříti, a protože to dítě má přirozené Projevy toho těla, ať už je tam co se týče stravovacího režimu, pro ten neurální vývoj, co se týče nějakých přirozených mechanismů chování. Ale my ty děti začínáme potom škatulkovat a říkat: tohle se nedělá, takhle musíš, takhle se musíš stravovat, takhle si měl spát. Jo? A teď každý to má trošku individuálně. Když to u těch dětí budeme vědět a povedeme je k tomu přirozenému vývoji, tak oni budou více sami sebou a budou mít méně nahraných programů na té, na té buněčné a mentální úrovni. A budou zdravější, budou vlastně sebevědomější a to sebevědomí, a to je ještě další téma, není to sebevědomí z oblasti té pichy, to jsem ale hustej, <laughs> nebo to jsem ale krásný, ale je to sebevědomí, že člověk vědom je v tom těle a vnímá, co se s ním děje, co mu dělá dobře, co, co pro něho není a podobně. Takže se neúčastní věcí, kterých sice mentálně řekneme, to je důležité dělat, ale pro toho do konkrétního člověka to důležité není. Jo? A když jsme potom sami sebou, protože Um, a jsou tam určitý návody. U těch dospělých lidí, když se setkají s human designem, tak jak to bylo u mě, tak já jsem potřeboval pro, projít tím procesem odpodmínění těch uh, mechanismů toho nepravého já. Uh, je to o disciplíně, to mi teď připomnělo tu tvoji knihu, už 21, um, dis, jedna z věcí disciplíny, myslím, že to byli stojíci, že bez disciplíny, a já tady tam samozřejmě nemám teď úplně na mysli tu disciplínu, že se budu otužovat a každý tam stanu v pět, i když tam taky nemusí být špatný, ale to si musí každý rozhodnout sám. Ale tu disciplínu v tom uh, vědomém bytí. Že vlastně nebudu podléhat těm závislostem a, a tomu tomu snadnému uh, dopaminu a tady těmhle věcem, ale, ale jsem vědomě teď a tady a vnímám to tělo, které ví, kudy jít. A pak pak žiju ten svůj život. A to nemusí být procházka ružovým sadem. Možná vlastně ta moje cesta, která je nalajnovaná, sebou může nést spoustu výzev a, a třeba náročných momentů, Aha. ale když jsem v tom sám sebou, tak mám vlastně tu kotvu uvnitř sebe, o co se můžu opřít, a mám tam to sebevědomí, že jsem spojený s něčím větším a že to má určitý význam. A dokážu to prostě dobře zvládnout. Jako v podstatě se nám nemůže dít, když, když jsme sami sebou, tak se nám neděje nic, co by tu nebylo pro nás. Teď to zní, ale možná asi to Já rozumím. posluchač si veme. Já jako vždycky tady k diskuzi, když už se dostáváme do této hloubky, tak vnímám o tom, jak to jako můj život mi nepatří. Tak by to můj život patří tomu vesmíru a moje mm -hmm. zodpovědností je, Žít ten život, prožívat ho v té nejvyšší možné kvalitě, tak jak mm. jsem byl povolán k němu ho prožít, mm. abych ten život odevzdal proudu času, který nikde nezačíná, nikde nekončí v z mého perfektní, pohledu. Perfektní. A prostě jsem součástí na chvilku. Zazářím, odcházím. V tom nekonečném pojetí času těch miliard let. prostě... Ale stejně i přesto to malý zablízknutí, jak jsi se díváš na hladinu moře, jak se leskne od sluníčka, tak to jedno zablízknutí stejně má Obrovskou důležitost, ano. aby mohly být ty ostatní zablízknutí, aby to Perfektní. nějak do sebe zapadlo. A tak jo. to vždycky vnímám. A je to těžké téma, protože člověk se najednou uvědomí a to ego vnitřní se bouří. A, jo. Ale ne, já jsem jako důležitější než jenom být jako současně jako a já, já jsem velký a, a skvělý. Když tohle, ten hluk, ten hřev toho ega, dám na stranu a vnímám to, ten proud, tak je vlastně přirozený se svést po tom proudu a cítit se u toho dobře. A možná zrovna můj život bude peřej. A bude to mm. divočina. Mm. Ale já pomáhám té vodě před tou peří a po té peří tím Aha. projít. Nebo té rybě jo. v té vodě. Nebo prostě jsem součástí toho obrovského systému a je z nějakého důvodu důležité, že jsem přesně takový, jaký jsem. Mm -hmm. A to je perfektní, co si řekl, protože uh, to je vlastně ta vyšší vrstva toho, toho našeho významu tady. My se díváme na ten náš vesmír a je to jako fascinující, že jsme jako lidstvo se v, té, v tom pokroku dostali tak daleko, že jsme schopni těma speciálníma dalekohledama anebo elektronickýma mikroskopama se dívat do té obrovské hloubky na ty miniaturní věci, které jsou součástí třeba našich těl. Hmm. A v životě bychom bez bez technologií nemohli vidět. A tím pádem se nám odhalují záhady. A to je, a tady bych se zase, ono, ono to vypadá, že jako uhýbám z témat. ale než jsou tak fantasticky propojený, jako je třeba ten evoluční program, to je zase ta přednáška 27, kde, kde, kde to bylo napsáno, že teď mezi lety 1615 až 2027 odhalíme tolik fantastických objevů, že vlastně i ta, to AI není náhoda. Ono je tu z určitého důvodu. A, a bude hrát velkou roli i v těch dalších dobách. Tak my vlastně se díváme tady do té hloubky a těma nám se díváme na ten vesmír, a my se díváme z pozice jak kdyby mozkových buňek toho vesmíru na ten vesmír. Takže se snažíme pochopit, jakoby naše mozková buňka, která tam něco dělá, chtěla pochopit celého Romana. My nemůžeme pochopit ten celý vesmír, tu, tu složitou mechaniku. Ale můžu, ale ta buňka v mozku se může cítit dobře, když je správně vyživená, když dělá tu svoji práci a nedošlo tam k tomu poškození, že by se stala třeba nějakou zhoubnou nádorovou buňkou. Tak, tak bude fungovat dobře a v podstatě prožije... Hodnotný život, nějaká buňka žije pár hodin a některá žije až sedm let, tak mm -hmm. jako podle toho, která to je. Kosti jsou sedm let, ne? Jo, myslím, že jo. Mm -hmm. tak, tak stejně je to s náma. Ale jsme jsme extrémně důležití. Pro naše tělo je taky důležitá každá z těch buňek. Potřebujeme i ty kložní buňky, potřebujeme i ty mozkové, i ty aterní. Nemůžeme bez některých z nich. Být. Takže když vezmu tady to, co říkáš, a rád nad tím medituju, mm -hmm. protože to dodává vlastně obrovský klid. Když si uvědomíš, že. Ne všichni na tomto světě můžou být jak Andrew Tate, mm -hmm. super slavní, super problémisti, super bohatí, super hromady žen, ne všichni můžou být jako kiosaky, nebo ne všichni mm -hmm. můžou být jako nějaký laureát Nobelovy ceny, mm -hmm. že jsme každý tak rozlišní a jiní, a není důležité, tak jak jsme mm -hmm. tou propagandou úspěchu jako nadspávali, mm -hmm. na to ukazovali, musí mm -hmm. být svaly, holky, auta, prachy, firmy, mm -hmm. všechno. Tak když tohle člověk dokáže odsunout stranu a podívá se právě na to, co tady popisuješ, na to, že jsem součást toho všeho, a vlastně v uvozovkách jenom stačí, abych žil tak, jak jemně to je příjemné, nebo co nejpříjemnější. Mm -hmm. A nemusím dosáhnout na všechny ty auta a na ty skvělé mm -hmm. domy a miliony krásných mm -hmm. žen a všeho, že to není důležité. A když důležité je něco úplně jiného, mm -hmm. tak se ti vlastně hrozně uleví, protože ty se zatím nemusíš honit. Mm -hmm. To, že to je cesta někoho jiného, neznamená, že to je cesta tvoje. Mm -hmm. Možná to chceš, mm -hmm. ale to potom je to chtění, to druhý chtění. Mm -hmm. To je to druhý chtění. A to je, to je taky perfektně, jak jsi to popsal, protože jak jsem se toho dotkl, jsou tu ty dokumentární příběhy o těch slavných a v podstatě v největší slavě Phelpsmus taky nevěděli o tom, jakýma depresema si prochází a jaký má život. A e, tak mi jenom, jenom to ukazuje jednu věc, že e, za mě, já si myslím, že ten největší, co člověk může v životě dosáhnout je, že vlastně pocítí e, v těch vyšších stavech vědomí sebe sebe jako součást něčeho většího, a... ale to není nějaký ezoterický virtuální pocit. To je fyzický pocit na úrovni těla. To je ještě důležité si říct. Já jsem před pár dny poslouchal nějakou přednášku od Eckharda Toleho a on tam říká jednu důležitou věc, že spoustu i mystiků nebo nějakých duchovních hledajících minulosti považovali tělo jako překážku k tomu osvícení, ano, ano. že je třeba se toho těla zbavit. Ano, ano. A že to byla slepá cesta, že až to přestali dělat, tuhle šilenou s askezi mm -hmm. a přijali to tělo, tak, tak jim to najednou svítlo. Tak je příběh Budhy, že jo? A ty příběhy bude. Vlastně taky... nejdřív žil v tom totálním blahobytu, mm -hmm. neznal, neznal vlastně žádný, ne, neviděl, se to problém, nemoc, komplikace, překážka, nedostatek. Pak viděl tu starou ženu, jak mm -hmm. při nějakém tom průvodu, utíkal k té řece, ji hledat. Tam viděl, že někoho pálí, to, to mrtvé tělo. V tu chvíli mm -hmm. se rozhodl, že odchází od toho pozlátka a šel na tu úplně extrémní druhou stranu. Měl nějak 6, 6 let, že? 6 let ne, byl v lese, nejedl, nepil prakticky skoro nic, v vozovkách skoro prána. Mm -hmm. a, a tam došlo toho prozření, že, že ne? A pak si dal tu misku té rýže, někde tam u té vody, nějaké hmm. to děvčemu dalo, nebo, hmm. nebo už se nespomínám přesně. Hmm. A vlastně v tu chvíli dosáhl osvícení, kdy spojil ty dva světy. Aha. Žádný extrém není správný. Přesně tak. A dostáváme se do rovnováhy organismu, rovnováhy vesmíru, že on vlastně hledá ty rovnovážné stavy. A to je i u nás. Jo? Najít vlastně uh, tu rovnováhu přesně mezi tím, že uh, nemůžeme být ti. Materialisti ve smyslu nevěřím v nic a náhodou tady mám tělo a, a já jsem tělo, ale nemůžu být. A tělo je problém, to je limit a já ano. jsem vlastně celý vesmír. jo? My jsme součástí, ano. Ten, ten krystal vědomí, o kterém jsem mluvil, je součástí vlastně pra původního krystalu celého vesmíru a tím pádem hraje hra tu důležitou úlohu. Je to jako bychom rozbili skleničku uh, a aby si dokonale slepil, aby netekla, tak musel najít všechny střepy. A ještě bys ji musel dát správné místo je těžké. A teď se dostáváme k tomu, že nemáme tu svobodnou vůli, protože my, jak jsme ten fragment toho vědomí a ten magnetický monopol zná tu cestu, tak my, když se naladíme na to, kým jsme a jdeme podle toho, té své strategie autority v tom pravým tou cestou, tak potkáváme ty fraktály, ty střepy, které byly v tom původním krystalu blízko nás a to poznáš takového člověka, ty někoho poznáš a bavíš se s ním, jak kdybyste se znali od jak živa. A někdo řekne, jo, to můžou být duše, zdrivějška, jo, jako mohli v nějaké inkarnaci se s někým potkat, ale je to o tom, že prapůvodně e, ty krystaly k sobě patří a rozumí určité frekvenci a vlastně ty plošky toho úlomku To zní úplně jako sobě... nějaké moje knihy normálně. Tohle. To je úplně P přesně jak z mojej knihy. Tohle jsou archetypové nebo kartář. To je, Můžete si poslechnout u mě na YouTube, ty knižky tady jsou. Pana. Ne přesně jako to, co já, aniž bys to řekl, tak já jsem podvědomě při tom psaní někde jako vnímal, Aha. že by to mohlo takhle být. Že Aha. opravdu jsou ty informace, kde po my je skládáme dohromady a podle nich něco zjišťujeme. To je příběh kartáře. A to je skvělé, prostě. No, je, to, je to zajímavé, a to byste mohli ah. jít do té hloubky, kde ti vlastně přichází ta inspirace na ty knihy, kdy ty vlastně čteš z toho informace. Já, já jsem vždycky tvrdil, že vlastně existuje něco jako taková vesmírná knihovna mm -hmm. a já jsem jenom prostě dostal to tu příležitost tam jít a, a otevřít se těm příběhům, protože jsem nikdy svoje knihy neplánoval, nestrategizoval jsem, já jsem prostě jenom psal a ono se dělili pod mýma rukama, jsem vždycky říkal, že jsem první čtenář knihy. Protože jak se tohle mohlo ve mně vzít? Já nevím, kde se to mohlo vzít. To nechápu, nerozumím těm mechanismům, které mm -hmm. tam popisuju. A pak, když zpětně slyším od tebe nebo někde mm -hmm. z vědy nebo něco, že to existuje, že to funguje, že to může být, nebo jsou to nějaké novinky, tak to je vždycky fascinující. Říkám si, jak jsem já, obyčejný mm -hmm. kluk, který někde v 17 letech, když jsem začal psát knihy ve střední Evropě v dětském pokojku, mohl na mm -hmm. takovou věc přijít. Jako. No. Jak jsem to mohl vědět? Geniální, protože já si myslím, že si Sun dal určité nánosy a otevřel si ten přijímač tomu filtru. Uh, ta, ta knihovna všech informací existuje, někdo tomu říká Každá knihovna v těch Ezo kruzích, a je to, rád to nazýval God Global Orchestration Directory, globální orchestrační databáze, a je uh, mezi uh, čtyřmi uh, uh, těmi měsíci planety Jupiter v tom, v tom obrovsky silném magnetickém poli Jupiteru a Jupiter tam řídí nějaké inkarnační procesy, a to tady nechci úplně rozebírat. Běžte <laughs> tak mě na web a, a, a kupte si jdeme přednášku tam, jo? prostě jednoduše. <laughs> jednoduše. Pro... Vyřešíme to. Dobře, ale uh, podívej. Uh, to, jo, kde byla ta otázka? Naveď mě ještě zpátky. No my jsme úplně, zase jsme uletěli do vesmíru, vždycky dostaneme k vesmíru. Já jsem se ptal na to, jak teda mám používat ten svůj rozhodovací proces, jak zjistím, jaký je ten můj rozhodovací proces. Bavili jsme se o tom, že 88 jo. dní před narozením my mi tam spadne ta informace, ten krystal mm -hmm. a teda a jako pak je jasný, v jak je místě narození, ale je to kombinace tady těch dvou, je, má to nějakou dynamiku, už to předručí, jak ten člověk bude a má svou danou cestu, když po ní půjde, tak potká ty správné lidi, v tu správnou chvíli. A, a teď a jak danou cestu? Co to znamená? Jakože ve čtyřech letech se musíme přestěhovat do Prahy, potom v 15 letech půjdu na tuhle střední školu, a potom si vezmu tohle člověka, tuhle ženu, budu mít s ní dvě děti a stěhujeme se na Barbáros a tak to jako to je ono, to je ta cesta, kterou no, Může stěch? to tak být, ale není to tam takhle napsané, jako jo, protože to je, se odvíjí v budoucnosti. Teďka mě máteš, takže nějak to, nějak to vysvětli. Je daná nějaká cesta, ale není daná. Takže jak a to tu je? Cestu, ale tu cestu odhalíš přece tak, že děláš krok za krokem. Si by to představ jako v té mlze. Ale někdo tu ty cestu Ty věříš zná. tomu kroku. No ten, ten magnetický monopoli zná. A on dělá to, že ty jdeš po té cestě a pokud by byla třeba tvoje cesta být s tou první láskou ze střední školy, ale tobě rodiče řekli, Helena, ale ty půjdeš na univerzitu tady, ona jde někam jiná, musíte se rozejít, vy k sobě nepatříte, tak ty vlastně ukročíš stranu. A jdeš po těch mentálních konstruktech toho, že máš být ten právník z toho Oxfordu. Takže zase a jedno tu rozhodnutí. Karieru, Takže si udělal zase nějaké třeba jedno rozhodnutí, ale... Dávajte si pozor na rozhodnutí. Ale, no tak jistě. Ale ty rozhodnutí děláme denně takové obrovské množství. Šílené. Že, a vyčerpávají nás velmi. A, a, možná jste z toho dotkl v knize, že zase, že děláme spoustu nevědomých na základ nějakých traumat nebo nahraných programů a ano. těch vědomých rozhodnutí je jedno procento z, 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 toho obrovského množství. Že to jako fakt, s tím, buď se tím zamyslím, to vnímáš, jasně, ano, je toho málo. A human design vede k tomu, že ty ty rozhodnutí prostě přestáváš dělat víc a víc, čím dál méně z hlavy a čím dál víc z těla. A tím pádem máš přesnější, ono se nemýlí. To potvrdila i taky nezologie. Ono ví, že tady je ne. A když ví, že to je ne, tak i když mentálně máš stokrát ano, protože dali ti tu, tenhle job, tuhle příležitost v korporátu, teď můžeš být ředitel. A ty na těle cítíš ne, tak řekneš ne. A ty jsi řekl jsi ano. Já jsem řekl, ano, já jsem v korporátu byl, ale pak jsem taky se jednou ráno probudila a nastal ne. A logicky to by nedávalo vůbec smysl, protože tohle se neopouští. To, bylo, to, ne. to byla trafika. To ne. A, <laughs> trafika je skvělý slovo. Uh, takže je to o tom jednoduché mechanizmu. Ty potřebuješ vlastně mechanicky jednoduchý způsob, na který se můžeš spolehnout. A tak mi dělal druhou stranu, která mi vrtá hlavou celý život. Mm. Tady se bavíme o tom ideálu. Je to jednoduché. Čím více odběratelů, tím lepší hosté. Dej odběr a díky tomu přímo pozvání velmi zajímavý muži, kteří s námi budou sdílet své znalosti, zkušenosti a příběhy. Díky. A teď pokračujeme. No, Ale jasný. z pohledu teda vesmíru zase vracíme do toho velkého obrazu, když většina lidí teda dělá ta špatná rozhodnutí a nejdou v souladu sami se sebou, tak jakoby, co se teda děje s tím vesmírem? Tak, a to je jako perfektní otázka. Děkuji ti za ní, a protože to nadšení, tady se dostáváme vidíte, k k k filmu Matrix. A je, je, Ale jsme opravdu, tady. jo, to je taky jako nějaký průstřel z toho vědomí. Protože vesmír, to je trošku taky jeho dílo. On nás každého vybavil tím magnetickým monopolem, strategie autoritu, aby jsme mohli být sami sebou, ale zároveň jede vlastně jakousi propagandu homogenizace, kdy vlastně se tady dějí určité věci v té evoluci, tak teď jsme, v té průmyslové, teď jsme byli v té průmyslové době té expanze. A on nás homogenizoval k tomu, aby jsme prostě spohodlněli, poslouchali ty vnější autority, rozmnožovali se s proměnitím a na 109 miliard skoro. Ale on potřeboval tolik materiálu ve smír na další evoluční posun. Tam mutujou nějaké aminokyseliny a jiné věci, aby se zase mohlo začít rodit něco, co je svým způsobem uh, jiný level vědomí ve hmotě. Jo? On si v podstatě vesmír testuje, tu hmotu, ty dopravní prostředky. Teďka máme tyhle těla. A oni mají od roku 1781. Se rodíme jako devíticenterní ze záruku 84 let a máme průměrnou dobu dožití minimálně v té západní společnosti, která se blíží těm 80 letům. A my, jsme, my bychom se měli každý dožít minimálně 84 plné síle, fyzické i mentální. No, to se úplně nedaří, protože jsme hodně v tom nepravým já, protože žijeme nezdravým stylem a tak dále. Asi a nezdravým, chtěl říct. Říkal si zdravým stylem s nezdravím. Nezdravým, nezdravým, já jsem je. to nevyslovil správně, pardon. Nezdravým životním stylem, jo. A, ale máme ten potenciál a zároveň jsme prostě uh, homogenizovaní do toho, jak kdyby v tom nevědomí, v té iluzi žijeme. Uh, v tom Matrixu. V tom Matrixu, v té máji, uh, kdy si myslíme, že takhle to musí být. No a pak jsou tu ty takzvané chyby v Matrixu, jak byl třeba Neo a vzal si tu červenou pilulku. A za mě ty chyby v Matrixu jsou lidi, kteří hledají, kteří říkají, hele, tohle, co tu žijem, nemůže být to ono. To ono. Já vím, že je něco víc. A, a ty impulzy, a ne, ne, nejsem až takový odborník na celou tu ságu Matrix, ale e, i to bylo v programu, že Neo si veme tu pilulku a bude bojovat ano. proti němu. Ano. Tak i my jsme na konci, v programu... Na konci je to tam jako vlastně odhalené, ano, vzpomínám si na to. Je, takže i v programu byl Ježíš Budha, je v tom každý z těch hledačů v nějaké opravdy Hawkins, někdo, kdo prostě usiluje, já se považuji taky za hledače, o, o vyšší úroveň vědomí a o to být sám sebou. Přestože si uvědomuji, že to je jako vlastně odchylka z Matrixu. Jo? Až, a hlavně, je důležité si říct, že tu není někdo lepší nebo horší. Jo? Někdo může prostě být hudebník trash metalové kapely, být na drogách a zemřít takovou tvrdou smrtí, ale nebyl méně důležitý pro ten vesmír, než někdo, kdo byl duchovní mistr léčil. Takže teďka mi řekneš, že ten trash metalový... Všechno je, všechno je to od vesmíru potřeba poznat všechny ty Takže vesmír aspekty. někoho určil, že bude žít v té nízké úrovni vědomí a bude trešmetalový hudebník a pít alkohol? Uh, Protože to bylo potřeba? Ne, nemyslím ne, si, že to jako určil. On mohl, on mohl se dát třeba na tu kapelu, na tu dráhu toho kapelníka, ale mohl, mohl to zvládnout. Nemusel brát ty drogy. A mohl tu hudbu dělat celý život a mohl třeba přejít na jiný žánr a nebo malovat obrazy. Jo, mohl se rozhodnout jinak. Já neumím posoudit Já to nikdo. Uh, za druhého člověka, jestli po té své cestě šel nebo nešel. To může říct jenom on. A to říkal i na Uruhu, uh, když mu někdo po výkladu řekl, co mám teď dělat. On říká, děláš si srandu? Tam je návod, vevnitř. Strategie autorita, běž a zkoušej. Na té cestě jsme úplně sami. Dobře, a teď, já teď řekl jsi, strategie, autorita a nevlastní nebo… Nepravé já. Nepravé já, neprave já je, je v podstatě to, co nám vlastně staví ty překážky do, do, toho, do cesty a to je, to jsou ty nahrané programy, ty mentální vzorce, to rozhodování mysli, to nepravé já. Mm -hmm. A Jo, ale dobře, že jsi to vyjmenoval ve třech, to je taková zajímavá triáda, <laughs> <laughs> protože, a to říkám taky v těch výkladech, neznám nikoho, kdo by byl 100% času v pravém já. Jo, prostě je to o poměru. Všichni jsme zažili i vyšší stavy vědomí, nebo když se rozhodneme z toho svého pravého já. To jsou ty momenty toho flow, že jsme našli něco, co nás tu chvíli baví a úplně jsme ztratili poněti o čase, jde nám to, baví nás to, nečekáme žádné poděkování nebo medaily od někoho za to, ale ten proces je prostě ono. Tam jsme v tom pravém já. Mm -hmm. A pak jsou momenty, kdy prostě tohle musím, tohle nechcu, nesnáším a teď jsem v, těch, v, té, v té roli oběti a... Občas do toho spadne každý. Ale teď je ten poměr. Pokud jsem 70 času v těch svých věcech a jenom 30 v nepravím já, já, tak uhýbám, jak kdybyste své cesty jenom trochu. Udělám si jenom malou zajišťku. Ale když je někdo většinu času v tom nepravém já, tak tak je úplně na jiném kontinentu, než máš být v tu chvíli. Jo, to není zajímavé. jenom na nějaké kresce na chvilku. Zajímavé. Dobře. A ještě se nakousili jedno zajímavé datum. Řekl si rok 2027. Mm -hmm. To je rok, který se nám hodně blíží, protože když dneska natáčíme, tak je podzim 24. A tím pádem mě zajímá, proč má být rok 2027 z pohledu human designu, tak zásím. Protože mm -hmm. se říkal nějakých 16 něco, jo. až 2027. Mm -hmm. Jo, jo. To patří vlastně k tomu. Um k tomu mechanismu vesmírného programování té civilizace a to programování tam probíhá v určitých cyklech a dochází tam samozřejmě ke změnám na našich fyzických tělech, na našem vědomí a na i společenské úrovni. No a my vlastně jsme v poslední z těch šesti etap toho cyklu civilizace, a v rámci těch epoch jsou ještě období a ty období mají délku 412 let. A to současné období, které se nazývá období plánování, zní to trošku jak ze minulého režimu pětiletky, jak byly. Tak to je 14-12 <laughs> letka, 4, 412 letka, 412 let od roku 1615 do roku 2027. A toto bylo opravdu období expanze, takové jako průmyslových revolucí a, a, a jdeme vlastně od toho od toho uhlíku k tomu křemíku a k tady k nějakému dalšímu. No a rok 27, tam je zase taková ta teorie určitých zámků, které noseme všichni v sobě, zase jako ten aspekt, my programujeme, my jsme součástí, my jsme spolutvůrci vlastně toho, ten vesmír má nějaký program evoluční a my jsme Spolu subprogramátoři. Si představ, že každý je trošku jako programátoř. Ten kód přiletí a my vlastně, jak to náma pro, prole, proletává a přeprogramováváme to tím svým rozhodnutím, chováním a podobně. Ale ten hlavní program té, to, té evoluce, toho posunu lidstva nemůžeme změnit, ten je daný a děje se skrze nás. Nejde o to ani utéct. protože jsme v tom oceánu neutrin. Jak jsem mluvil o jsem nezmínil, že každou sekundu proletí centimetrem čtverečním 70 miliard neutrin. To je prostě, kdyby byly vidět a byli jako hmotný, tak se tím neproderem, jo, prostě by <laughs> žili v nějaké hmotě. Ale um, takže v tom roce 27 dojde k přepnutí těch klíčů, co jsou v těch zámcích a to jsou témata toho lidstva. A teď byly ty témata, jsme zaměřeni na ten detail, na tu budoucnost, na to hromadění hmoty, majetku a to, že jsme to, my nejsme v tom efektivní, děláme to po staru, jako když jsme byli sedmičakroví. tam byl ten vývoj, že z těch pěti centerních neandrtálců přes sedmi homo sapiens, teď do těch devíti centerních od roku 1781 až do teď, takže poměrně mladý druh jsme teď. Ale máme delší záruku, dožíváme se díl, tak je nás tu tím pádem na té planetě najednou tolik, protože tu vydržíme deal a potkává se x generací. Dneska už se nedá ani mluvit o generaci, že každých 20 nebo 25 let, protože ty děti po každých pěti letkách všechno zrychluje, k tomu roku 27, tak se mění a, a, mají jiné povahové vlastnosti a schopnosti. Takže všechno se to jako uh, vyvíjí k tomu roku 27, kdy se přepnou ty zámky, uh, ty klíče v těch zámcích. Ale co je důležité si říct, uh, lidi vždycky říkají, jo, to je další takový. V 2012 nám říkali, že bude konec světa. Já neříkám, že bude konec světa, ani neříkám, že najednou všechno, co jsme tady znali, doteď zmizí, ale vlastně ta rychlost té proměny se ještě víc jako zintenzivní a ten svět, jak, ho, jak jsme ho znali před 20 lety, už dneska je jiný a bude výrazně jiný i v té nové době, která má daleko více individuálních témat uvnitř sebe, takže právě proto přišel i human design, aby kdo, koho to volá, a nedělám si iluzi, že to bude víc než 4% lidí, že možná ze 100 lidí, kteří nás teď poslouchají, tak 90 řekne, je tam nějaká další pizda. A 4 z nich řeknou, OK, možná jsem chybu z Matrixu, mě je to zajímá. Jo, zavolá je to. Mě zavolal Human Design v sekundě. Já jsem to uviděl, tu mapu, a věděl jsem, že to chci. Mě to, mě to, mě to, mě to tehdy taky hodně fascinovalo. A, a jo, jako souhlasím s tím, že to má v sobě nějaký magnet. Takže uh -huh. možná ti z vás, kteří teďka Máte pocit, že vy jste právě ta chyba v Matrixu, tak jste tady úplně správně a jsme rádi, že jste tady s náma. A dobře, teďka pojďme trošku, když už jsme teda, máme tady ty chyby v Matrixu, už v podstatě tady nikdo jiný asi s náma není, Neha. tak pojďme dát víc informací, pojď nám dát víc informací k tomu, jako blíž, teda jako když říkáš nějaká mapa designu, tak co hmm. na té mapě vidím? To je jako mapa kontinentu tak. nebo mapa čeho? Ne, ne, je tam jako postava člověka, je tam devět energetických center a Nebo známe sedm čaker? No, my jsme znali sedmi čaker, nebo známe, mluví se o nich, ale m, dvě z těch sedmi čaker se rozdělili před těmi 240 lety zhruba, 243 lety. Mm -hmm. A máme jich devět těch center. A už je ten mechanismus jiný. Když jsme byli ti sedmi čakroví, tak jsme byli hodně zaměření, ten, to uvědomění bylo hodně mentální. Tehdy to právě bylo, to bylo to období i středověku a to dávno věku toho dobývání území. A kdo měl informace, tak vládl jako světu a podobně. Dneska to tak být nemá a není. Reálně to tak se jeví. Ale není to tak. My jako devíticenterní jsme kompletně vybavení. My se v podstatě dá se říct, že se rodíme osvícení a jenom tím, jak jsme nabrali, co tam nepatří, tak jsme se to zakryli. Jak ten kanál toho uh, načítání těch informací, tak vlastně schopnost být v těch vyšších stavech, schopnost sebelečení a podobné věci. Mě fascinuje, jak Ježíš v své, své době, uh, kdy on se narodil, a průměrná úroveň vědomí na planetě 100, Dneska jsme přes 200 v průměru na planetě, tak říkal, i vy to budete umět. Jo? On v podstatě jednal v těle člověka ale vědomí, které bylo na té nejvyšší kalibraci tisíc. Tak proto on činil zázraky, mm -hmm. protože ty lidi to nechápali, jak je to možné, ale ty věci možné jsou. A my se vlastně dostáváme k tomu, že my máme tu, tu schopnost v těch devíti centrech uh, být sami sebou a ovládnout určité věci, uh, které pro svůj život potřebujeme nezávisle na, na tom vnějším okolí. No a e, ta otázka byla co? No tak člověk vidí tu mapu, e, není tu od toho, aby ji analyzoval sám, protože ty informace, jsou tam prostě určitý čísla, které vedou z těch center a to jsou ty korony DNA a každý je aktivovaný v určité lince, pod tím může ještě být barva a tón a má to určité vlastnosti, které čte ten analytik, který tomu rozumí a umí to synteticky dát dohromady, aby z toho vytvořil ten popis Té mechaniky kolik, toho člověka. Kolik unikátních designů může existovat? Spočítal to někdo? No, každý je unikátní. To znamená, nic se neopakuje. Nic se neopakuje. To znamená, to. to když se někdo věc. narodí ve stejný den na stejný místě, jako já, tak, ty, tak je. stejný. on se nenarodí ve stejné. On se nemůže narodit ze, ve stejné sekundě, ze stejného na tvojí matky. Když budou dvojčata, tak je tam prodleva. A už to programování je trošku jiné. Ty mapy na první pohled budou vypadat stejně, ale kdybychom šli do obrovské hloubky, tak najdeme rozdíly. Jo, jo? Ale to nejde. Ale to nejde. Tam to takové... každý je unikátní. Každý je unikátní. Aha. To je právě to fantastické, že těch kombinací je tam tolik a těch krystalů inkarnačních je taky dost, že vlastně je to absolutně unikátní. A já to vždycky říkám spoustě lidem. Ale že kteří... astrologie, to by jsem dala z možností. <laughs> no, ne, ne, jejich, jejich prostě ne, nekonečné množství je absolutně individuálně. A já říkám, někdy lidi mají o sobě takové hodně špatné mínění, víš, jako, že jsou k ničemu, nebo prostě, že ten život je nějaký špatný. A ono je to jenom spíš to, že se ztratil v tom Matrixu a nevidí tu svoji velikost. To je skvělé. to je skvělý člověk má pocit, že je úplně špatný, že je úplně k ničemu a na tom světě úplně na prd, ale on se jenom ztratil. Ano. On se ztratil a teď jsem si vzpomněl na Paula Koela, který říká, každý z nás hraje hlavní úlohu v historii ve vesmíru, jenom to o sobě neví. A Tolkien napsal v jedné ze svých básní o Aragornu, to bylo shod, shod ne každý, kdo bloudí, je ztracený. Tak, Mm -hmm. No, i přesto, a... že máte pocit, že stojíte za nic, tak jste se jenom ztratili. Ano, a, a je extrémně důležité. Ten design, který ten člověk nese každý z nás, je tak jedinečný, že nikdy v historii vesmíru neexistoval, a až opustíte tohle tělo, tak takový design už se nikdy znovu nenarodí. Pro ten z vás, jako se... kdo chcete mít pocit unikátnosti, tak teď. Jo, Ten vesmír, protože jak expanduje a zvětšuje se, tak už ty polohy a ty situace už nikdy nejsou stejné. No, hlavně některé ty pohyby a, a všechno, co se děje v rámci vesmíru, jsou tak obrovské, tak dlouhé cykly a tak všechno, hmm. že ano. To se prostě probíhá obrovskou stále. rychlostí. My sice sedíme za tímhle stolem, my jsme v obrovském pohybu. Ta rychlost, jak se otáčí, Ještě agorafobie a tohle na mě blbě. Jo? Jdeme se zpátky na zem. Tohle... Představa o tom, že se to můžeme hýbe, mi nedělá no okay, dobře. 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 Už je to lepší, ale dřív to bylo fakt strašné. Takže no, ano, jo. nedá se opakovat. No a člověk má tu mapu, dostane výklad, audio nahrávku, kde je popis té mechaniky asi to na první poslech nedá, potřebuje to slyšet víckrát, a, a, ale musí udělat hlavně to rozhodnutí. Není to, že budu většině poslouchat svůj výklad human designu, ale jdu a každodenně začnu měnit ty rozhodnutí. A v situaci, kde bych mentálně se rozhodl, že mamince se třeba neodmlouvá, protože mě o něco požádala, ale moje tělo tam říká ne, tak velmi laskavě maminku odmítnu, že tohle neudělám. Protože mě moje vnitřní pravda říká, že to dělat nemám. Hmm. A tak to mě, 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 mě hrozně drtí. je hrozně osobně třeba drtí, protože ve mně, i přestože jsem napsal, kolik jsem napsal knih, 33, napsal jsem knih už 20, tak mám spoustu skvělých rad a návodů, které jsem vyčetl od vědců, od historiků a na spoustu věcí, jak jsme se shodli, a když jsme se o tom bavili, aniž bychom to konzultovali hmm. předtím, tak mi tohle hrozně ničí. Protože mám tak zažitý a vyběháný ty dráhy v sobě, že i přesto, že jsem absolvoval spousty terapií, mnohem víc než průměrný člověk, určitě mnoho nás, 100-krát 100 víc. Hmm tak pořád jsou tam ty limity, které mě nutí v těch situacích se rozhodnout tak, jak by se mělo. Jo. Jak jsem byl naučený, vychovaný, jak jsem to viděl tisíckrát Aha. u té maminky, u toho tatínka. Jo. A teďka vystoupit mhm. a udělat to jinak, mhm. to je... Obrovská odvaha. Nejenom odvaha, Co ale já, fyz, já fyzicky cítím to, že prostě máš na sobě batoh 50 kg a máš vystoupat nahoru. Jakože mhm. udělat ten krok je tak fyzicky namáhavý. A teďka ten strach, a nebo to, co ti našeptává ta hlava, to, co se všechno děje, a ty teďka posloucháš ten tichý hlas, a to není hlas, ty posloucháš tu energii, mm. která ti jde někde, mm. v mém případě je tady někde mm. spod břišku, mm. a táhne mě k něčemu, mm. a teďka vidíš všechny ty démony, kteří stojí kolem tebe, mm. a ty následuješ ten, ten tichý, nenápadný hlas, který tě někam vede, mm. a všichni ti démoni se u toho na tebe dívají. Mm. Mě to teď úplně vybavilo tu scénku z pohádky. Ne, mladá generace si ji možná nepamatuje, prince a večernice, jak on musel jít a nesměl se ohlížet. A za ním byly ty hluky, kameny padaly. To je, to je ta odvaha prostě z toho neuhnout. Ale dám ti naději i v tom, že někdy se ti zdá, ale pořád jedu v té dráze. Pořád jsem to ještě překonal. Přitom jsem teď něco zkusil změnit, ale pořád tam cítím tu dráhu. Ale i mutace probíhá tak, že to furt vypadá, že to tam není, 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 není a pak jeden moment, to je, jak když se ten šroubek ulomí potom. On pořád drží. Ten a kvantový pak skok to, potom. Pak jako je tam no. jenom ten kvantový skok. a najednou zistíš, pravda je, je to že přič. změna vlastně proběhne takhle. Ty se nejdlouho chystáš a pak najednou je to Ale jinak. přispíváš těma malýma kručkama. Ale tomu, že přilíváš. Po kapkách ta voda jak kape, tak ona tu skálu nakonec jako rozlomí. Dřív nebo později. Ona je prostě zlomí. No. Tak jenom to chci říct, nahlas, že pro mě osobně je to obrovský boj a je to těžké a zvládnout to. A potom, ty se ještě v hlavě připravíš ty scénáře, to zvládnu na té obchodní schůzce, jo, nebo, nevím, doma s partnerkou, nebo něco, hmm. to udělám takhle. A jak nastane ta situace? To by se automaticky, protože prostě jsme skvělý stroj, tak to by naběhnout automaticky reakce, pocity, všechno, co je normální, co se děje v těch situacích, jak si cítíš. A teďka ta strategie, která byla jako, jo, to zvládnu, tak najednou úplně, a oh, ty jo. Fakt to chci udělat, mám na to, to odvahu, možná zítra, možná to odložím, možná a najednou seš pasti 10 let. No ne, ale no, tak hlavně ale zjistíš, jenom jak si popisoval ty pocity toho stažení a toho, jak seš v tom, v tom no, jasně, strachu, no. tak už to, už, už to je vidět, že to není to tvoje. Že ti to nepatří. Jsem na tu te... odvahu udělat něco, co možná bude znamenat dramatickou změnu. No, no tohle znamená dramatické změny. Já mám kolem sebe úplně jiné lidi za po těch 11 letech, dělám úplně jiné profese. Něco, kdyby mi někdo ukázal můj život při 11 lety, co mám teď, tak bych mu řekl, jsi se zbláznil, to nejsem já. Jo, jsem si trochu podobný a i tohle není úplně stejný, ale tohle, to je opravdu tyhle Mandělka věci. Manželka vydržela. Ano, je, a i ten vztah se vyvíjel, prostě tím, jak jsem si uvědomoval, že ona je emocionální, já nejsem, ona je jiný typ, jo, projektorka, mm -hmm. manifestor, to všechno hrálo roli, obrovsky mi to pomohlo. Ale chci říct jednu věc ještě, aby jsme to nebrali jako, že kdo nebude znát svůj design, tak je ztracený v tomhle světě. Já jsem třeba poslouchal nějakého řečníka, kde jsem vnímal vyšší stavy vědomí, mělo to, to hloubku, mělo to zajímavý jako struktura, říkám, chci vidět jeho design. A teď jsem si to nějak jako dokázal zjistit, teď jsem si vyšvihl tu mapu. A říkám, to je neskutečný. On, on, on mluví a jedna, nevím, jestli žije, protože s tím člověkem nežiju v jedné domácnosti, ale vypadá, kdyby žil podle svého designu. To by geniální. A to asi znamená, Můžete být sami sebou, aniž byste znali design. To může být. To je, ta, to je ten lucky moment, že, že prostě se to nějak jako přihodilo zase šťastně, že ta vnější homogenizace nezafungovala tak drtivým způsobem, jak u některých lidí. Že oni jsou vlastně uvnitř úžasně krásní, oni to nevidí. A ten život jejich se prostě stal nějakou snužkou e, mentálních konstruktů, které bolí. E, a pak to nese samozřejmě i v té hmotě ty, ty následky, jo? ať už zdravotní, e, vztahové a podobně. A to je vlastně to, co prožívají všichni, ne? Každý nějak řeší vztahy, nějak řeší zdraví, nějak řeší tu práci. A když mě jedno funguje líp, tak většinou druhý funguje nějak hůř. Tak by to, hmm. jakože teď jsem vyladil vztahy a teď jsem v práci. A v práci dobrý, ale zase nejsem doma, takže tím pádem vztahy s dětmi a se ženou. No, a a a... To je, ale vidíš to? A ještě bývaly takové, takové. byl průpovídky, když jsem byl v korporáci, vždycky říkalo, když se ti daří v kariéře a v korporátu stoupáš, tak se ti rozpadá vztah. Jo? To jsou taky jako programy úplně šílené. Jo? To je moc, jo? moc hezký. No, to, no, to je úplně to, to to, chceš, jo, to, to chceš. to, to jak kdyby jsi měl Sofinu volbu. Buď Jasně, budu mít vztah, nebo budu v korporaci. To je nesmysl. E, a protože je to pořád venku. Jo? Ten, ten smysl je e, jako žít zevnitř ven, ne, ne, zvenku dovnitř. Jo? Co, co mi zvenku e, jako určuje spokojenost a štěstí? A jsme u toho. Prostě, když si to jenom určím zvenku, to byl zrovna zmínil, být světovou jedničkou, pak se jí stála, a pak přišla deprese. Že jo? Řekla, a co teď? Že víc než světová jednička není, obhaj je to snad ještě těžší, tam dostat. Jo? <laughs> Takže kdyby tam bylo to, to vnitřní naplnění vlastně z toho procesu, že, že miluju tenis, uh -huh. tak. A náhodou uh, jsem se stal světovou jedničkou. Jo, fajn, pěkný bonus. Ale kdyby bylo osmička, tak to nevadí. A já věřím, že mezi tenisty je někdo takový, kdo třeba celý život hrál někde mezi 30 a 50. Známe ho jenom tak trochu. Včas byl ve finále, v semifinále, nic moc nevyhrál, ale řekl, měl jsem fantastický život. Jako, bavilo mě to rodinu, hrál všesko, jsem mám dobrý vztahy, Zdravej, prostě, šťastnej. a baví mě to pořád a bude třeba dělat tenisové trenéra až do smrti. A někdo dojde na ten vrchol okamžitě s tím praští a řekne, že s tím tenisem nechci mít nic společného. Hmm. Jo? Takže to možná byl jenom mentální konstrukt, možná. Ale tak ještě jiná věc. My máme uh, cykly. Uh, my jsme dětmi, zhruba do 30 let, to je takový kontraverzní názor, ale je to prostě dáno zase těmi cykly toho. Já to naprosto, naprosto s tím souhlasím. Je to ale pravda. Za sebe jo, osobně, když já, když do 30 jsem se vnímal úplně jinak než teď. Hmm. U mě teda ve 30 to bylo tím, že se narodil syn, takže tam jako u mě došlo k tomu výraznému posunu, k té hmm. mnohem větší zodpovědnosti hmm. a změna pohledu na svět a tak dál, hormony, všechno. Hmm. Nicméně vnímám to tak, do 30 let to byl jeden velký experiment, pokus, omyl, střelba, zkoušení a vlastně ti to všichni tak nějak odpustí, do té 30 jsi prostě takový kůzle, no. Hmm. no a teď pak, pak, je tam vlastně uh, ta druhá fáze 30 až 50, kde, kde, ten člověk jako je v tom, měl by být v tom dospělém režimu, tak OK, tak kým jsem, kam kráčím, co, co, co vlastně je ten smysl a o té 50, se, když scházíme dolů, tak by tam mělo být už uh, OK, nejhezčí období mého života je od 50 dál, což spousta mladých ne, ne, nebude uznávat, protože řekne počkej, to už budeš starý, jako to už ten život za nic. Na 50 já budu v totální formě. No jasně. Uh, tak od 50 dál to má být nejkrásnější období našeho života, ale je potřeba tam do toho vstoupit a být sám sebou. Už tam už jako, jako dá se. Jo? Já mám klienty, kteří přišli si v 70 pro výklad. A měli tam spousta, hodně aha, cool. jo? A spousta, hodně cool. spousta aha efektů. A říkají, to je úžasný, to je skvělý, že to vidím teď a slyším. A v podstatě to ani v dětství dostat nemohli, protože ten human design tu pronikl až v lednu 87. Jo? Tak když to je nějaký 40. ročník, tak jak. jo. Ale. A to ještě asi ne do Československa. Je úplně... No to ne, tak to <laughs> přesně. Jo? E, takže hmm. to máme tyhle fáze. A pak ještě, aby toho nebylo málo, tak je tam jeden silný tranzit. Říká se tomu krize středního věku. A je to někde mezi 40 a 44. Zase to je uranová opozice, podle toho, kde ten uran přijde. A to fakt ty energie jdou vidět, cítit několik měsíců před a po. A já jsem to měl před čtyřmi lety a bylo to velmi hutné. A bolí to. Jo, nevím, každý to říká se, že v krizi si může pořídit kabriole na milenku, tak já jsem tohle neměl. Jo? Já jsem tam měl spíš takový ten vnitřní pocit hledání toho, OK, kde je ten smysl, odkud se bere ta energie, co, co, jako, co, co dál. Protože my dojdeme vlastně zhruba do té poloviny, energeticky, to neříkám, že si někdo dožije 110 let, jo, že tu druhou bude mít no, další, na ale, o těch průměrech. A tam se prostě proměňuje tolik věcí. A takže tím vším si jako procházíme, ale zase, když znám sám sebe, svou mechaniku, tak to můžu zvládat daleko líp. Jo. Takže to všechno tam v tom je vidět. Uh, no. <laughs> <laughs> Taková věštěcká koule. Uh, je, to, je, to, je to skvělé téma, protože já jsem toho v životě vyzkoušel a zažil strašnou spoustu. No, maminka astrologie. A taková taková dohloubky, kde se no. jako sledují takový jako trigonometrie Marsu mm. s něčím a jakože fakt takový ty výrazy, teď jsem to řekl, pokud tady nějaký astrolog ještě vydržel, mm. tak jsem to řekl špatně, ale jako fakt hodně dohloubky, a numerologie a všechno, co si vzpomeneš, všechno, možné typologie, barevné, fialové, zelené, všechno. Mm -hmm. A design je specifický v tom, že tak jako na tebe hodí ten manuál, jakože tady máš to auto a to je ten manuál. Mm -hmm. Že to není jako v tomto období se bude tohle, nebo máš jenom předpoklady k tomu, ale že to řekne. A když budeš dát tohle, jak se budeš cítit tímto způsobem? A když to nebudeš dala, jak se budeš cítit tímto způsobem? Vyber si. tam ta to volba toho. Je to fakt jak ta pilka skoro, že? Modrá a zelená. Uh, je. Červená. Červená je. modrá byla. Já už nevím, které barvy to byly. Červená byla, že chtěl z Matrixu a modrá, že zapomene a vrátí se do starých kolejí. No ale my to teď ale přece vnímáme v té společnosti, když jsme se bavili o těch cyklech do toho roku 27, jak se ta rychlost uh, zvětšila a jak se nám vlastně v těch událostech těch posledních 4 pěti let ukázalo, jak je to vlastně na tom světě vlastně všechno jinak trošku a jak ta psychika je pod obrovským tlakem. Jo? Teď někdo vykládal, že psychologové mají plné diáře na rok dopředu od dětí po dospělé, takže je evidentní, že už nejsme spokojeni s tím starým status quo, který se rozpadá, a je tu něco nového, a my nevíme. Takže, no, jsme v tom hledání. A já Dobře, říkám, že se najde. Pojďme říct k tomu roku 27, mm -hmm. protože uh, tuším, že asi máš něco, co bys nám k tomu mohl říct. Takoby kam ten svět co se bude dít? Říkáš, jsem nebude změna jako hned, že 27 a Bůh, jo, jak bylo 21, uh, 21, 12. 2012 skončí svět, nebo Bůh víc padnou banky, ne, ne, nebo ne, ne, ne. A jasně to, co se nestane, ne, to, to, jako chápu i toho, co říkáš. Nicméně, kam teda teďka po těch 412 letech se bude ten svět transformovat? Tak, uh, my jsme fakt byli vhodně hodně v těch kolektivistických uh, energiích toho jako společně vybudovat ty obrovské města, ty aglomerace, tu infrastrukturu, ty technologie a všechny tady ty věci. No to nás jak kdyby nějak pohánělo. A ono se to, ono je to vždycky, ten, ten přechod, to je pořád pohyb, tam není nic statickýho. To znamená, ty nový témata tam ještě nezacvakly, ale už jsou jak kdyby za dveřma a máme pootevřené dveře. Takže tu cítíme takový závan už něčeho jiného. Čemu ještě nerozumíme, protože 412 let, to jsme epigeneticky, já nevím, kolik to bude 10 generací dozadu. Jo? Jako, ž, žilo v, v tom, no, no, tom, asi i víc. I víc ještě no, možná, no. No, no, 20 třeba. Uh, žilo v tady, tehle frekvenci. A teď přijdou úplně nové frekvence, které najednou nebudou kolektivistická, budou víc individualistické. A uh, ne, nebudu je tady zase vyjmenovávat, je to v té přednášce, protože je to tam i vysvětleno na slajdech, ukázaný každý ten kodon, co, co, jak se to projevuje ale to téma, to přepnutí je prostě z 80%, co byly kolektivní, tak teď budeme z 80% v individuálních tématech, přítomného okamžiku, té velké síly, vydání teď, z nějakých nových začátků a všechny tady tyhle věci. A myslím si, že ten svět se bude muset trošku deglobalizovat. Jo? A, a, a přestat být tak megalomanský. A, i, I když by politici řekli, to není možné, prostě ten svět už je tak jako propojen říkám, že se rozpojíme najednou a budeme mít jako všude osnaté dráty a tak to ne, ale budeme víc hledat ty opravdové věci na té lokální úrovni. To si myslím já. A menší komunity. Budou, budou, budou zase zpátky se vracet k těm menším komunitám. Žít na vesnici? Nemyslím, možná, částečně, protože jde o to, že když se jenom podíváme na ten, jak je, jak je, vlastně přetopený finanční systém, jak pořád jako už neví ti politici, jak vyřeší ten problém toho vlastně zaslepeného přístupu, kdy jeden proti té zdi, a tak to už vlastně směřuje i k tomu, že určité ty velké struktury, které už i jsou svým způsobem nefunkční, OSN a tak, někde se OSN vyhradí vůči nějakému konfliktu, někde jinde zase ne a nezafunguje. Evropská unie nefunguje, nechci jako ten náš rozhovor uh, stočit nějakým politicko-ekonomickým debatám, to by bylo na jiný podcast, ale uh, tyhle struktury se rozpadnou. Přirozeně to neudrží, protože ta frekvence na pozadí tohle nebude podporovat. A bude to větší tlak na ty jednotlivce, aby každý sám za sebe žil život a to bych dal hold vlastně té tvojí knize, uh, k té osobní zodpovědnosti se budeme se ještě víc vrátit. Jo? To znamená, zapomeňme na nějaké jako, funkční penzijní systémy, na nějaké zdravotnictví, které vyřeší všechno. My budeme víc a víc nuceni k tomu, jako používat ty svoje vnitřní vrozené nástroje na to, udržet si zdraví psychické, fyzické, vztahové a tady tyhle věci. Jako to, v tomhle ta doba bude náročnější, než byla doteď, ale zase uh, určitým způsobem se rozpadne to ten podklad pro to megalománství, který tady byl a mělo to svůj důvod, tak už nepůjde budovat tak megalomansky, jak šlo do teď. To znamená, nám to dá možnost vlastně se transformovat jako společnost. A i když Rá říkal, hele, může to znít temně, to, to, co nás čeká oproti tomu, na co jsme byli zvyklí, ale není to tak, je to vždycky příležitost a v každé době, aby jsme šli do, do historie, lidi byli schopni žít šťastné životy. Ale vždycky to zase byla ta věc, která vycházela zevnitř ven a ne zvenku dovnitř. Ale podle toho, co říká Human Design, tak to bude další 412 let. Jo. Takže se to bude postupně měnit. Jo. Postupně to bude nějaký vrchol, nebo nějaký finále a pak. Ano, pak. a pak to zase že... bude slávno a přijdou jiné témata, ale to už se dávno, my už tady dávno a naše vnuci. Jasně, nebudou. my tady budeme tak, jako, že projdeme z jedné éry do druhé. Ano. My žijeme ale ve fantastické éře. Vem si, že my jsme se narodili do jedné epochy. A zažijeme i tu druhou. Wow. Jo, jo, je to je rozhodně jako zajímavé. zajímavé. Pokud ty to, je to tak, jak to. říkáš, tak to stojí rozhodně za to, být tu toho zažít. Ne? Já se sám zvědaví, jak, jestli jak budu vnímat tu změnu té frekvence, jak to nastane někdy v tom únoru, nevím, přesně den, jak se ty klíče předsvaknou, ale právě tím, že my už ten závan cítíme, a to lidi řeknou oni vždycky se vždycky říkalo před e, tou pandemii, po pandemii a jestli bude něco jako dřív ne není to jako dřív už to není jako dřív, máme to e, takže tu nějaký závan máme a pak tam ještě budou e, do dozvuky toho i toho starého no prostě takže si myslím že to bude nějaký přechod ale možná bude zajímavé to vidět třeba v roce 2037 a to už bude jako hodně zajímavé. Mě třeba napadaly i, i při vlastky toho, jak máme ty olympijské hry, vždycky melgalomanské a oni říkají, to se vždycky ten stát zadluží a pak to deset let ještě někde splácí u Mezinárodní banky, protože udělal olympijské hry. Tak i tohle možná jednou se úplně přetvoří a řekne, ale my budeme sportovat, ale už, už není třeba, abychom jsme se sjeli na jednom místě na 14 dní a stalo to 200 miliard lidí, a, prostě přijela na jedno místo a, a děli se velké věci. Takže uvidíme, co nám tu zůstane z těch věcí, na které jsme byli zvyklí. Ale tak, když bychom někoho vzali z 50. let a hodili ho do dnešního roku, a on by viděl všechny ty udělátka, a to vlastně není nereálný. Já jsem teď před chvilkou, než, než jsme začali, tak jsem mluvil uh, s klientkou, odhadem k 60 letů, možná přes hmm. 60, hmm. a ona se mě ptala na to, k čemu by vlastně jako by mohla třeba marketingově využít video, že vlastně jako vůbec neví. Takže vlastně ona je jakoby, jo, pro nás jo. automatická věc video, všichni známe, víme, jak to funguje. Ona prostě podniká, ale nepotřeba nikdy video, a tak o tom uvažuje. a vlastně, co bych s ním dělala, kdybych takovou věci koupila? K čemu jo. by mi to bylo, jak bych to použil, jak jsem to popisoval, vlastně jako, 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 v encyklopedii děti. Video se dá použít třeba tak, může tam být třeba hmm. tohle, vypadá to takhle, může ty klienty oslovit takhle. A a to je o tom musím popřít, že to je strašně zajímavý, jsem tamhle nikdy nemyslela. Přitom kdy to vlastně, když se teleportovala přesně z toho roku jo, 60 jo, do dneška jo, najednou jo. YouTube a videa, a videa a věci a kamery hmm, a co to je, tak vlastně i přesto, že to v té době žije, tak najednou má iPhone, protože půjde hmm. SMS, jak jsou modrý. A, a tak vlastně je to pro jako, ně jako takový jako výlet do budoucnosti, hmm. jako wow, co to je. Tak je to, je to, no a te, je to zajímavý. Je to teď zajímavý. si vem to AI, kdy lidi se toho bojí, jako, že nás to může nahradit a podobně. Uh, ono se to učí jenom od nás a... Uh, ten náš výpočetní výkon, co neseme v sobě jako lidé, je tak enormní, že ta AI je proti tomu dětská hračka, je to úplně k smíchu. Ale samozřejmě nás to AI bude nutit v tom vědomí postoupit a být vlastně zase o nějaký level dva výš, než, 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 bude ono. Možná za pár let samozřejmě s pomocí umělé inteligence bude spoustu věcí zautomatizovaných, ale my musíme být taky jinde. Jo? Takže já si myslím, že to bude zajímavá doba a já se těším na každý den, ale ne, nemusím hledět na deset let dopředu, protože si ne, ne, nedokážu ani představit. Ale, ale je dobré vědět, že tu nějaké cykly jsou, že se něco děje. Určitě ne spoléhat, až se to jednou vrátí, jak to bylo ve sladkých osmdesátkách, to se prostě nestane. Jo? Tak máme to, co máme dneska. No. Jak je tvé poslání? A, ah, to je téma, to se mi líbí. Já si myslím, že mé poslání je být um, Románem Vyklušem, tím originálem. To, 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 jsem, to, to, to je to, co se rezonuje poslední roky, být sám sebou, prožívat uh, vlastně tu každodenní meditaci v tom uh, bytí. Jo, Když třeba umývám bláto z tenisek, když jsme byli na houbách teďka, tak jsem tak zastavil čas a ty tenisky se pak krásně leskly a dřív by to byl pro mě jako úkol za trest, jestli mi rozumíš, víš, jako, že bych se chtěl třeba dívat na seriál a ne čistí tenisky, tak, tak vlastně dostávat se do těch stavů, kdy ty věci, které dělám, dělám v souladu nějak s vnitřním pocitem jako naplnění. Takže vlastně v těch obyčejných věcech vidět mimořádné příležitosti, nevím, jak to popsat. Vlaštění tenisek po houbách, mm. skrytá příležitost. Uh, protože moje poslední otázka je spíš takové, jako řekněme, mentální cvičení, a pro tebe bude vlastně čipálem asi jednoduché. Nicméně, pojďme na to. Když si představíš, že bys tu svoji vizi hmm. naplnil úplně na tisíc procent, úplně nejlíp možně, jak jenom hmm. to jde, ale veškerý kredit byl by připsán tvému největšímu rivalovi, pokračoval bys? No, určitě. Já bych, protože to, co bych cítil, že mám naplnit, tak by mě ten pocit měl správně, protože to tomu dal těch tisíc procent, měl naplňovat po té cestě. A zároveň, čím jsme víc sami, se, tak se nám zvyšuje úroveň vědomí. A v těch vysokých úrovních, každému bych to přál poznat, těch 500+, to je ta láska, ten mír, ten, ten, ta radost vnitřní, je tak sebe naplňující, že pojem největší rival ztrácí smysl ten kredit může být připsaný komukoliv, je to úplně jedno. Romana, moc díky. Já taky děkuju. E, pokud chcete Romana sledovat, tak je aktivní na Facebooku a dává tam poměrně často články, rád si je čtu, e, občas krátké video, takže ho můžete vidět i mluvit o něčem, co se děje ve vesmíru, jak to má vliv na nás a na nějaké období, které se chystá. E, stránky jsou dnacesta.cz. Mm -hmm. Takže mrkněte na Romana tam, mluvil o spoustě videí, které tam má, článků a, a kurzů, takže na to mrkněte. Kdybyste si chtěli nechat udělat svůj osobní výklad, tak tam Romanovu v kontakt taky najdete a můžete se dozvědět o sobě enormní množství informací, které vám změní život. A jenom na vás, kterým směrem.